hospoda. Tak dobrý večer. Dobrý večer. Díky, že jste přijeli v tomto náročném čase. Jelikož jsem dostal zprávy, že je prý nějaká kalamita a spousta lidí měla nějaké překážky na cestě, spadaný stromy nebo já nevím co. Takže jste vlastně ty nejprůbojnější, co se sem dostali. A navíc mám pocit, že jste ještě takovej to nejlepší jádro, který se nenechá má s těma Vánocema. A buď toto už máte všechno upečený a naklizený, anebo vás to vůbec nějak netlačí. To je správné. Jsou tady dva tábory, nevím, nebo jenom jeden. Já myslím, že jeden. A dneska je slunovrat, takže takový silný den. Zítra ráno. No, plus minus. 4.30. A do toho máme hodně speciální téma. To už asi všichni tuší, což teda vůbec nechápu, jak to Pierre zvládne, jestli někde studoval nebo něco. Jsem se vlastně původně hlásil na stomatologii. Ale vlastně vzniklo to tak, že jsme si nějak psali, ty jsi byl zrovna ve Francii, na hřbitově svým, ano. Vlastním. Perla Chase, nebo jak se to čte? Perla Chase. Zrovna mi posílal fotku od hrobu Jima Morrisona, nádhera. A říkal, že tam měl nějaký sen silnej a zjevilo se mu něco podstatného o našich zubech. Co jsi říkal, jako neuvěřitelný, co to může být všechno. A já můžu k tomu dodat nějakou vlastní teďko nedávnou historku se zubama, se zubem. Já jsem dlouho neměl žádný problémy se zubama, ani nemám vlastně, ale měl jsem nějaký usmiřování po mnoha letech s matkou. Takový nějaký přijetí a z obou stran to bylo. A v tu chvíli jsem cítil, jak mi nějaká dvojka, myslím, že to byla. Dvojka. Dneska se dozvíš, co to znám. Ale okamžitě. Já jsem si říkal, ten zub není vůbec pevný. On se najednou roztáhl a pustil tu plombu. A bylo to v souvislosti s tím letím. Jo, jo, jo. Jsem na to koukal. Říkal. Předpokládám, že vlevo nahoře. Ano. Kde jsi to studoval? O tom budeme právě dneska hovořit. Takže neuvěřitelný prostě, jak to něco ty zuby asi dělají. No. To už se dozvíte, tak vítám Pierre a díky, že jsi našel čas. Ano, ano. Já děkuji. My jsme to nacvičovali. Vyšlo to hezky. Já přesto, než se pustíme vlastně do tady toho tématu, jenom jako nemůžu říct, že já jsem neměl nějak v úmyslu mluvit o tom, co o nás říkají naše zuby. A musím vám říct, že ani se nekoukám lidem na jejich zuby, i když o nich prozrazují úplně všechno. Stejně jako všechno ostatní. Protože vždycky říkám, máme to napsané na čele. Kdo jsme, máme napsané na čele. Jestli si někdo myslí, že něco může jako skrýt, je velmi naivní. Jo? Možná to skrývá před sebou, že on je poslední, který to neví. Teď mi právě moje máma výborný vtip, musím tím začít. Jak nějaká paní na konci života říká, můj manžel, celý život strašný kurevník, no, pak toho nechal, tak jsem toho taky nechala. Bojím se, že takhle vlastně probíhá celý náš život. Že všichni to vědí mnohem líp než my, co jsme zač. Takže mě to jako málo kdy dělám to, že bych jakoby třeba i při té analýze zkoumal ty zuby, i když někdy je to tak jako nápadný, že to je zajímavý, jo, jak ty korespondence třeba tady, jo, vypadne blomba prostě ze zubu v okamžiku uvolnění jako energie, že, s matkou, to je
ohromně zajímavý. Ale přesto, než se do toho pustíme, tak bych jenom chtěl, asi to víte, že jo, dneska, jak je taková ta nejtemnější noc a vlastně skutečně ta temnota, jako bych řekl, dostoupila vrcholu. Temnota dostoupila vrcholu. Tak se v té Praze střílelo a v tuhle chvíli těch mrtvejch už je 10. Vlastně dokonce, no 11, jako jestli počítáte i toho střelce, tak 11. A teď mi psala moje přítelkyně, že zase to přibývá, snad už 15, jako jo, je poslední číslo. Tak jenom pokud byste třeba měli chuť, tak během toho večera jenom řeknu jedinou věc, kterou víme všichni. Jo. Mnoho těch lidí zemřelo ve strachu a v děsu a nepřipravený. Přišel nějaký chlapík, který nejdřív odprásl svýho tátu. Stalo se to v Praze na filozofické fakultě. A prej, nevím jestli na Kladně, nebo kde, no, vnímáš to velmi dobře. Vlastně, protože někdo mi říká zase, že i na Kladně něco se jako dělo, nevím, jestli to je jenom moje domněnka, že zastřel na Kladně svýho fotra a pak vzal pušku a šel na filozofickou fakultu a koho potkal, tak střílel. A teď jako zemřelo teda už 15 těch lidí. Jo. A já chci jenom říct, že je to samozřejmě svědectví o tom, v čem žijeme, kdo jsme, to je jasný. Ale zároveň, když někdo umře takhle, je vlastně nepřipravený. Dost často umře ve strachu a zpočátku může být hodně zmatený. Takže kdyby někdo měl chuť poslat tam něco jako lásku nebo prostě jenom klid, jako pohodu, takovou nějakou podporu, jako, že taky, že tam nejsou úplně sami, jo, protože ty první chvíle bývají v těchto těch případech fakt špatný. Jako, tak to jsem jenom chtěl tak jako, myslím, že nemusíme kolem toho dělat žádný tance, ale jako vnitřně, mně se to občas děje. Já si pamatuju, že když tenkrát spadly ty mrakodrapy v té Americe, tak já jsem bydlel ve věži Vinohradské vodárně, která jako je, vlastně nevím, jestli to funguje takhle ještě pořád, ale za té doby, kdy jsem tam bydlel, tak to fungovalo vlastně jako takzvaná dračí díra. To znamená, že se tam stahovaly duše mrtvých jako do očistce. Jo, taky dost tam lidem hrabalo jako v té věži. Jo. I dokonce mi říkal nějaký jasnovidec, že tam vůbec není pro lidi, jo, že tam vůbec lidi nemají co dělat. Vlastně možná jediný dva lidi, který jsme bydleli ve vodárenské věži, člověče. A ty jsi byl ale tam na Letný, no. Jako fakt je, že to možná takhle nějak fakt fungovalo, protože si pamatuju, že tři noci poté, co spadla ta věž, já jsem spal, tady byly zástupy lidí, zmatený, říkali, my nevíme, kde jsme. Já jsem jim říkal, čtěte rychlý šípy, soustředte se především na postavu Mirka Dušína. A oni zřejmě pochopili, že asi u takového debila si už víc jako nepochodějí a pak šli teda, buď jim to fakt pomohlo, to jako opravdu nevím, ale rozhodně ten třetí den už toho jako nechali, jo, už tam pak jako nebyli. Takže si to dovedu představit, jaký zmatek jako asi může být, jo, jako v tomhletom smyslu. No a právě já jsem chtěl mluvit o něčem úplně jiným, jo, jenže Honza mě napsal, já bych byl rád, kdyby si udělal nějaký analytický téma. A mně se... Za to můžeš ty, jako. A já jsem si říkal, jaký analytický téma bych tak asi jako měl dělat, tak jsem se nad tím jako zamýšlel. A jak jsme byli v té Paříži, tak jsem měl první nebo druhou noc, jsem tam měl takový sen. Právě o těch zubech. A zdálo se mi to ohromně zajímavý a možná tím ten svůj vstup do toho večera jako zakončím tady tím snem, protože jinak bych chtěl začít tím, jako proč se vůbec zubama jako zabýváme. Jo? Znám dvě studie, které se tím, myslím, ne že jako zubařský učebnice, jo? Myslím tím knihy, které zkoumají, co to jako je ten zub, jo? V tom lidském světě, v tom duchovním. Určitě už jsem upozorňoval, tady ta knížka asi se jmenuje Symbolismus lidského těla, napsala ji Anik de Suznel,
A fakt jí vřele doporučuji. Ani nevím, jestli to takhle vypadá, protože já jsem to někomu počil a on mi to nechal převázat, jo, protože se mu to jako rozpadalo, takže ta kniha možná vypadá jinak. Vyšlo i druhý, ta první se rozpadá, co vydala Unitárie, a pak to někdo vydal jako druhý vydání a to už udělal líp. A dokonce musím říct, že u té Unitárie jsem byl dost na rozpacích, protože tam k tomu napsal doslov nějaký chlap, který byl z té Unitárie, a on řekl, že ta kniha je skvělá, že výborně uvádí do toho tématu, že si jenom není jistý, jestli autorka v tom, jak to zestručňovala, protože to je téma, který potřebuje vlastně zestručnit, neušmykla ten páteřní kanál. Tak jsem si řekl, kamaráde, mi přišlo podobný, jako když jsme mluvili s tím panem Králem, že, který přeložil I Ching. A on říkal, já jsem si se přeložil I Ching, ale podle mě je to kravina. A my jsme mu říkali, a ptal jste se I Chingu, když jste si jako přeložil, jako, řekl vám I Ching něco? A on, no, řekl, ještě větší kravinu. A co vám řekl? No, že když něco dělá někdo, něco, čemu nevěří, tak jak to radši nedělá. úplně nesmysl, jako, vůbec nesouviselo prostě s tím. Tohle mi přišlo podobný, jako když ten pán prostě vydá tu knihu a napíše, mám takovou trochu obavu, že autorka v podstatě jako ustřihla základní energii prostě jako, o který píše. No. Tak pak to vydal někdo jiný, myslím, že snad už trochu líp věděl, o čem mluví, a myslím si, že neexistuje lepší studie o skutečně o tom, co je lidský tělo ve své podstatě. Je to úžasný, jo, fakt to vřele doporučuju, a až to budete číst po čtvrtý, tak tomu začnete rozumět. Jo. A právě tato autorka, která napsala knihu, ona se jmenuje Michelle Coffin, ona vychází z ní, jo, ona vychází z té Anegde Suznel, a můžu vám říct, že když jsem se na tuhle přednášku připravoval, tak jsem tady tu knihu mám přečtenou několikrát, a tady je 5 stran o zubech. Výrazně obsažnějších než celá tady ta kniha, ale každá dá něco jiného. A někde Suznel vám vysvětluje podstatu té otázky, a tady ta autorka vám říká, když máte 4 vlevo nahoře, je to toto. Jo? Což je taky velmi užitečný, je to dobrý vědět. Já jsem kdysi, když jsem tuhle knihu naštěstí dostal do ruky, tak jsem odešel z jedné kapely, protože mi vyhněl jediný zub, který mám schnilej, prostě právě přesně. Mi tenkrát schnil, v té kapele jsem hrál asi 6 let a byl jsem tam čím dál nešťastnější. A pak mi přišla do ruky tady ta kniha a ta řekla, nevyjadřujete, co cítíte. Teda když máte tenhle zub jako špatný, tak jsem přišel a řekl jsem, odcházím z této kapely pryč. Ale byla to, myslím, 6 vlevo nahoře. A co je to 4? Ale prosím vás, tady říkou, kupte si knihu a... Kniha se jmenuje, co o nás prozrazují zuby. Děkuji. Jo, je to, ona je zároveň stomatoložka, ale má tam krásný příklady práce s těma klientama, kdy jim nejenom ty zuby vrtá a spíš jim říká, pojďte to ještě jako nechat, pojďte nejdřív, ona třeba fakt ten zub šahne na něj, teď něco ucejtí, někam se naladí, jo, uvidí na jinou matku nějakou, prostě říká, hele, já ne, s matkou nemáte nějaký, jako... Jo, taková prostě dobrá vědma. A mně se líbí, jak to jako shrnula, jo. Budeme o tom teď mluvit, ale jako proč se zabývat zubama? Myslím, že primárně proto, že existuje, a myslím, že to je ve starém zákoně, že otcové nebo předkové pojedli kyselých hroznů a vnukům z toho trnou zuby. Už tam se na to ukazuje, už tam se na to poukazuje. Já když jsem čet Homéra kdysi, ne, že bych to chápal, ale říkal jsem si, furt o tom všichni mluví, ale nikdo nikdy mi neřekl, jako, co tam je napsané. Tak jsem si vzal Homéra, začal jsem to číst. Asi ještě nepouštěl, ne. Musím zavřít. Jo, aby neodešla, víte, úplně. A tam se vlastně velmi často mluví o... Je tam takový obrat u toho Homéra. Jak to, že toto pouštíš přes ohradu zubů? Tak častý obrat. Jo, jako třeba když čtete Egypťana Sinuhet, tak tam furt je takový obrat, chci mít svůj pohár plný.
po zítřku dnes nikdo nic neví. Že jo? To jsou takové věty, které se tam furt opakujou, až to začnete chápat, co, že to patří do filozofie těch lidí. Jo? A tady ten Homer furt říká, vypustit něco přes ohradu zubů. Co to znamená? Pak někde posloucháte indiánskou filozofii a nějaký stařešina řekne, pokud někdo chce pro svůj kmen udělat něco dobrýho, nějaký bojovník, udělá dobře, když alespoň 30 let mlčí, pak snad řekne něco užitečného. A ono se to začíná zbíhat najednou. A ta Anegde Suzne říká, zuby jsou jaksi tou druhou ohradou, kdy ta první je samozřejmě štítná žláza. No, možná, že víte, že jsou lidi, kteří mají potíže se štítnou žlázou. Jsou to vždycky lidi, kteří mají potíže s tou hradbou nebo s tou hranicí, která je mezi vnitřním a vnějším světem. A o tom budeme dneska mluvit. Jo? Co to je? Co prožíváme a co projevujeme? To je klíčový. To je klíčový pro každýho. Samozřejmě introvert jaksi víc ví a je v kontaktu s tím, co prožívá, zatímco extrovert spíš s tím, co jako dělá, nebo spíš, co dělají druhý. Myslím, že on ani tak neví přesně, co dělá. Ale velmi dobře se to dozvídá přes to, co dělají druzí. Vím, že Jung říkal, že občas měl takovou terapeutickou fintu, když chtěl vědět, co si někdo fakt myslí, tak mu řekl, co si myslíte, že si o tom myslím já? A pak se dozvěděl, co si o tom myslí ten člověk. Takže ta hranice mezi vnitřním a vnějším světem je vlastně klíčová. Konec konců je to i to tělo. Jo? Ono celé je tou hranicí v jistém smyslu. Ale ta štítná žláza a ty zuby a ta ohrada zubů, proto se to tak říká, jo? Vypustit něco přes ohradu zubů. Já jsem měl jednu takovou známou, a když jsme dlouhodobě hovořili o Animovi, který velmi trápí, nevím, jestli trápí úplně ženy, jo, ale rozhodně jejich partnery. Jo. Ten ženský animus, ta mužská část v té ženě, jo, to, když potom o tom můžete mluvit s těma mužema, tak oni to často spojují s tou manželkou, jo, říkají ona, že to dělá jako ona, ale to nedělá ona, to dělá ten animus. A tahle ta už to začala chápat, protože jsme o tom mluvili celý roky. A pak jednou řekla, já jsem dřív říkala kraviny a myslela jsem si, že to je pravda. Teď už, když to říkám, tak vím, že to je kravina. To byl ohromný posun, jo? Jako vám to třeba připadá jako málo, jo? Ale já myslím, že to je velký posun. A já jsem jí říkal, a když vydržíš ještě jak 10-20 let, tak už to ani nebudeš říkat. Už si necháš zajít chuť. Takže toto, jak si v tomto smyslu, je samozřejmě velmi podstatný. A když se teda mluví o ohradě zubů, a taky si jste si možná všimli, jo? Že co my s těma indiánama děláme už stovky let, kolik generací tam proběhlo. A oni furt mají ty zuby zdraví. Pořád je mají rovný, zdraví. Jo, píše ta paní, která žije u těch indiánů, někde v těch kouřových horách, že americký stát platí zdravotní pojištění. Jako taky indiánům samozřejmě. Jo. A oni nechodí k zubaři, protože mají zdravý zuby. Jo. Takže zubař přijel za nima. Tam do té jejich rezervace. A prej vystoupil chlap takhle z auta, s ním šly takový dvě sestřičky a tam byl kruh indiánů a mluvčí řekl. A posledy jsem viděl chlapa, jak mu medvěd vytrhnul srdce z těla. Zkušeně to udělal, jako sežral ho, ještě to srdce tepalo. Játra mu taky vyndal velice, jako chirurgicky úplně. Jo, on ten chlap nemohl utíkat, on byl přivázaný ke stromu. Byl to ten poslední doktor, co nám tady dělal to vyšetření. Načež doktor říká sestřičkám, odjíždíme, běžte do auta, odjíždíme. A ten chlap říká, Joe, prosím tě, tady snadno někdo zabloudí a dává mu pro vás. Jo? A říká, doprovod tě, ať trefí ven. Jako. Takže jsou indiáni, že? Který si určitý typ síly ponechávají pořád.
Když jsem studoval vlastně teďka znovu, co to ty zuby vlastně jsou, samozřejmě víte určitě, že to je nejtvrdší část v těle, jo? Je to vlastně něco, co je velmi záhadný. Jsou lidi, kteří si to spletou jako s nějakou agresivitou, přitom to naprosto jasně souvisí s individuací. Jo? Zuby vlastně ukazují nějaký stav naší individuace. A co mě teda zaujalo úplně nejvíc, a to možná jistě taky jste, už neuslyšíte to je poprvé, korona zubů. Je to koruna. Ta Anigde Suznel to vyloženě zdůrazňuje. Jo? Připomíná to kameny. Jo, zuby odpovídají kamenům ve smyslu jako mytologickým. Často, když se zakládá nový lidstvo, tak ten hrdina, který zakládá to lidstvo, háže kameny. A z těch kamenů se rodí noví lidi. Jo? Protože kameny znamenají nesmrtelnou část člověka. Proto i ten zub, ten kámen v těle člověka, ho spojuje s jeho nesmrtelnou částí, jo? S tou, která je v něm jako nejhlouběji uložená a která opravdu je nejtvrdší. Jo? A projevuje věci, jako když máte potíž nějakou, ty zuby to ukážou většinou velmi rychle. Velmi rychle. A je taky zajímavý, to bych chtěl jako připomenout pár těch věcí, které se samozřejmě dočtete v těchto knihách, že třeba většina lidí na této planetě má horní předkus. Protože je horní koruna a dolní koruna. Je to stejný jako v té mytologii. To, co je nahoře, je jako to, co je dole. Aby se mezi tím mohlo jako dojít k tomu spojení. Ale proto, že ve všech tradicích vždycky najdete jaksi prioritu ducha. Všechny tradice říkají, to, co je v nebi, je jako významnější než to, co je na zemi. Je to jakoby řídící. Jo? I ten Platón o tom mluvil. A proto je vlastně horní předkus, ta horní koruna je jako předsazená. Když budete chtít jak si vyjádřit, že někdo jako hodně jako chtěl, jo? Herci to dělají, jo? Předsadíte spodní čelist, která říká, hmota je podstatnější. Jo? To je velmi vzácný, jo? Jako velmi vzácný. Vím, že jsou herci, kteří když chtějí něco takového naznačit, tak se do huby dají něco, že jo? Marlon Brando, myslím, že si tam nastrkal nějaký ořechy nebo co, když hrál toho kmotra. Jo, aby vlastně vyjádřil tady to, jo, aby vyjádřil tady tu div. A působí to nechci, jo. Jak říkám, za prvý, o čem mluvíme, se netýká nikoho, kdo by tady jako byl přítomný, jo. A za druhý, ani takhle, kdyby se na to někdo díval. Kdyby náhodou se mu to stalo, že tohle má, tak to je, se spletla prozřetelnost. Ale obecně vlastně, jak si ten horní předkus je nejtypičtější, jako vlastně, jak říkám, s tím spodním se skoro nesetkáte. Jo. Pak se mi zdá, ano, už jsou otázky rovnou. Mám k tomu jakový postřeh. Teď jsem viděl ten nový film s Capriem o zabijáci do světlého měsíce. Viděl jsi to? Ne, neviděl. A mě trošku odbočím, tam je zajímavý, že vlastně byl kmen indiánů, který byl nesmírně bohatý, protože měl naleziště ropy. A vlastně bílí muži jim sloužili. Bylo to jako obrácení. Mm-hmm. Jo, to jsem vůbec netušil. Ale ten kapitán tam vlastně ze sebe udělal jednoho tady toho božáka, pělocha. Vzal si indiánku. A vlastně celou dobu má ten tohle to. Ale, nazdár, ahoj, čau. Ahoj. Já jsem si říkal, on tam musí mít nějaký ořechy asi. Dost často to herci takhle dělají. Uvěřitelný, celou dobu to hraje. Jo, jo. Ale to jsi mi připomněl, já miluju, až jsem tady o tom určitě mluvil, jo, jak se vlastně, jak se to realistické herectví, jak nahrazuje takový to vnitřní, to symbolický, jo. A já miluju tu historku z filmu Maratonec, kde právě tyhle školy na sebe narazily, jo? Kde ten Sir Laurence Olivier, ještě on je ta stará škola. Zatímco Hoffman, Dustin Hoffman, je ten mladý, jo? Který nastupuje a on už nese to realistické herectví v sobě. Jo? A on tam právě hraje, hodí se to do dnešní přednášky, protože on tam přece hraje chlapa, který mu vrtá ty zuby. Jo? On z nich chce něco dostat. Olivier tam hraje starýho SSáka, neví, jestli tady ten chlap něco ví, a tak ho chytne a vrtá mu zuby.
A furt mu kladem si nějakou otázku, tenkrát, když my jsme byli teenageři, tak ta otázka se furt jako opakovala. Je to bezpečné? On chce vědět, jestli, jako, jo, jestli on ví to, co ví nebo neví. A předpokládá, že když mu vyvrtá ty zuby, že on mu to řekne. Je to bezpečné, je to bezpečné. My vždycky, když jsme právě pak nám bylo těch 15-16, tak to byla jeden čas to byla nejfrekventovanější věta. Jo? Jestli je to bezpečné. A on prostě skutečně nabide dojmu, že to neví, jo, ten chlap, protože vymrtá mu všechny zuby a on mu prostě neodpoví na tu otázku. Nebo říká, že to neví. A když to má hrát tady tu roli, ten den, kdy on má přijít úplně zničený s těma vyvrtanýma zubama, jo, tak on kvůli tomu 4 dny nespal, ani nejet, jo, úplně se vyčerpal, byl úplně zničený. Teď už ho můžu pustit nebo jí? Já nevím, ona furt se mi zdá, že má nějakou jako potřebu. Asi jí zuby nezajímají prostě. No. A právě ten Dustin Hoffman přišel úplně zhroucený a zničený na ten plac. A tam přišel herec Olivier a říká mu, Ježišmarja, Dustine, vy nemůžete natáčet. Vy jste úplně jako v hejzlu, vy jste těsně před zhroucením. On říká, no to je právě, já to dneska hraju, to před zhroucením. Proto jsem takhle jako. A ten Olivier na něj kouk a říká, a to se nedá zahrát? To je ten rozdíl, no. Proto si musí strkat něco do pusy, že jo? Protože to prostě nezahrajou. No. Jako, nebo si myslejí, že když 4 dny nespí, že bude líp hrát jako unavenýho. No. V každém případě, pojďme ještě se vrátit jenom k těm zubům. Jo? Já musím teda říct, jako, co mě na tom, protože jak říkám, je to téma ošemetný. Proč si herci nechají rovnat zuby? Proč mají naše děti rovnátka? Myslíte, že jim to srovná charakter? Proč ty zuby máme křivý? Jo? Protože jsme prostě pokřivený. Jo? Jako, proč se nám kazí? Ona to tady taky říká. Jo? Jako, náš citový život vlastně není uspokojivý. Jo? Spíš by se řeklo, že je hrubě neuspokojivý. A odráží se to ve všem. Jo? V našem zdravotním stavu, kompletně v celém člověku. A logicky i v těch zubech. A možná je teda dobrý si říct jenom ty základy, jo? Protože mě vlastně na tom nejvíc. Nejdřív řeknu, jak to popisuje tato kofin. Ona říká, že, jak říkám, jak nahoře, tak dole, to znamená nebe je horní koruna, země je dolní koruna, tedy naše ideje, naše představy vidíme v horních zubech. Jo? Realizaci těch představ vidíme v těch dolních. Jo, tam to spolu vlastně pořád jaksi koresponduje. Zajímavé je, že ty jedničky jsou, jako když se na to podíváte z vašeho pohledu, že jo, jednička vlevo, jednička vpravo, ta vlevo je jakoby ta ženská energie, ta vpravo je mužská. Jo, to znamená, že vztah k generálnímu jako jinu je levá. A ještě vám musím říct, že když jsem se připravoval na tenhle večer, tak jsem začal fakt, mluvím s člověkem, který ho znám roky. On přijde na pivo a nemá zub. A mu říkám, tyhle, kde máš ten zub? Jako? A on, a ty dlouhá příhoda o tom, prostě jak pán tak přišel o zub. A jak se ho vždycky nasazuje, jak vždycky ho ztratí a pak ho nemůže najít. Pak mi někdo říká, jak kamarádka naše upadla a tady si zarazila zuby, ty jedničky přesně právě, jo, takhle jako. Pak mám kamaráda, který mu říkal, že měli doma mejdan, jeho už to moc nebavilo, tak šel spát. A najednou probudilo nějaký takový, on říkal, byla to prostě obluda. Ne, nebyla to obluda, byla to jeho manželka, který kamarád hlavou vyrazil v obě jedničky jako z pusy, jo. Jak tancovali, tak on nějak udělal nějaký skok. Hlavou prostě jí vyrazil ty zuby. A samozřejmě, že ty jedničky jsou velmi podstatný a právě v tom snu mě bylo jasně sdělený, že je důležitý se na to podívat i z hlediska té numerologie. Že ta jednička je ta jednota. A bylo tam i pro mě vlastně nejzajímavější, že jsou to, ty jedničky jsou obě jedničky. Jednička vlevo a jednička vpravo. Obě jsou jedničky. Je to jedna z mála věcí právě na téhle úrovni, kdy ta hmota a ten duch jsou rovnocenný. Tam se neříká, že hmota je jako v závěsu. Jo, hmota a duch jsou jako kdyby na tom stejně. Není to jako, že duch určuje energii. Jo? Pravda je, že když bude mít někdo vážný problém třeba s otcem,
nebo s duchem jako takovým, tak se asi ta jednička vpravo prostě bude. Znám dost lidí, nebudete tomu věřit, jsou to spíš ženy, který mají prostě tu jedničku vpravo mrtvou. Jo. Nebo nějakým způsobem se jim prostě kroutí. Jo. U mužů to bývá ta druhá. Jo. Jako, zase ta... Hmota a... Jak jste to říkali? Ono jsou takový dvě věci tady na tom vesmíru. No. Hmota a duch. Jako, ještě furt to rozlišujeme, ale taky dospějeme k tomu, že to vlastně není potřeba rozlišovat. Ono, já myslím, že pár tisíc let a už pochopíme, že to je to též. Jo. Ale zatím furt ještě jako většina lidí to vidí jako dvě věci. No. Třeba když z toho těla ten člověk odejde, tak často vypadá hodně jinak než předtím. To se bere, že odešel ten duch. Jako. Já taky. Dneska večer třeba ještě ne, ale i když kdo ví, to nikdo neví. Jako. Nikdo to nevíme dne ani hodiny. Ne, já jsem myslela jako... Já jsem to překroutil. Dneska je. No je slunovrat, jako co bychom chtěli. V Praze se střílelo a 15 mrtvých bloudí v astrálu. Já se k tomu vždycky zkusím ještě vrátit. Mně připadá prostě silný a důležitý pro to, abychom se nad tím zamysleli do té hloupy toho významu, že to jsou opravdu jedničky, to znamená ta jedna jednička i v té numerologii, je to prostě jednota. Jo? A to je ten zub, ta jednička, toto znamená. Jo? Ona pro nás je velmi důležitá, možná, že víte, že prostě dokonce, Ježíš, já bych to tady neměl ani říkat, ale ona to tam píše, když si to můžete přečíst, že právě jsou lidi, kteří ty jedničky nemají u sebe. Jo, oni vám to vysvětlí, že mají třeba malou čelist, nebo zase velkou, nebo co já vím, jo. Ale říká se tomu... Ne, říká se tomu mezírka štěstí. A je to vždycky jako, samozřejmě jako všechno v tomhle směru, je to paradoxní, protože jsou to právě lidi, kteří tohle nemají propojený. Jo, a velmi obtížně dosahují pocitu štěstí. Velmi obtížně, jo, protože právě není spojená, není nebe spojený se zemí. Jo, proto to tak je, jo, jako... Že to každý dneska kontroluje. Nebo jsou nějak vykřivený, jo? To vám zase řeknou, že mají moc zubů v té puse a tak dále. Jako stomatologické vysvětlení máme vždycky k dispozici, jo? To je jako... Ale mně se zdá v něčem zajímavý podívat se na to i takhle. Jo? Že toto někdy může být ta potíž. A pak se... To znamená, berme to tak, že ta archetypová energie jde přes ty jedničky. Skutečně neosobní. Jo? My ji promítneme do otce, my ji promítneme do matky, ale ona má úroveň ducha a úroveň hmoty. Ve skutečnosti. Protože ty dvojky, o kterých se tady zmínil Honza na začátku, jsou vlastně v jistém smyslu daleko zajímavější. Protože to je moje osobní reakce na ty archetypy. Proto můžete vidět, že někomu ta dvojka... Já jsem třeba znal paní, která byla v Číně, vyrostla v Číně, a prostě obě dvojky měla vzadu. Jo, jedničky pěkně vepředu, duch, mota, všecko prostě jakhle. Ale jako já to, pardon, jako... To jako já přece, ano? Jednička, mě rytila, nevím kolik, jestli 8 nebo 10, tak mi vyrazil kamenem, jako zhodil z dálky a prostě se trefil do úsměvu. Jedničku. To jste mocná. Prostě dělat srandu. Tak to není takhle jednoduchý, jako... S někým se takhle domluvit. Dobře, řekl to. Takže ta dvojka, a musím říct, že ta dvojka i v té numerologii, jo, už jsme o tom možná, nevím, jestli jsme tady zrovna o tom mluvili, ale já už jsem měl několik přednášek o numerologii a vždycky zdůrazňuju to, co právě i ten Jung zdůrazňuje, že jak ten Bůh stvořil ten svět, tak na konci každého dne vždycky řekl, a bylo to dobré, viděl, že to je dobré, ale u toho druhého dne to nějak neviděl. Nebo na to zapomněl, tam to fakt není. Jo, všude je ta poznámka a viděl Bůh, že je to dobré. Ale druhý den ne, protože druhý den vzniká dualita. A dualita je ta zkouška, ve které jsme zavření. Ta dualita je to jako, já jsem skvělý, on je debil. To je dualita prostě, jo. Nebo já jsem debil, on je skvělý. No přesně, to je peklo duality. Jo. Proto se vlastně ani v té Bibli o tom nemluví, jako že by to bylo nějak dobrý. Jo, a ta dvojka, ty zuby, ty dvojky,
na to naznačujou, jo? A jsem rád, že právě jsi o tom mluvil, že to byla ta dvojka, jo? Že se tam něco uvolnilo ve vztahu s tou matkou a najednou to mohlo jako se uvolnit i v tomhle smyslu. Dokonce tato ženská tam píše, že ten zub se vám spraví klidně za den. A mnoha klidně i rychleji. Prostě pokud opravdu se tam jako uvolní ta dráha. Jo, není to nutný ani, říkám, ani vrtat, ani prostě s tím dělat cokoliv jiného. I když většinou stejně nám nic jiného nezbyde, poněvadž málo kdo sahá k nějakým jako opravdovým změnám. Ale to znamená, že ty dvojky jsou jako moje osobní reakce na ten archetyp. Buď jdu přesto, nebo jdu mimo to, nebo to taky není spojený, jo, nebo ustupuje dozadu. Je to nejlepší, když je rovná samozřejmě, jo, jak to mají Indiáni. Pak je ohromně zajímavá trojka, protože trojka to je vlastně ta dynamika. Jo? Už jsem tady říkal, že jako když je člověk dostatečně dlouho zavřený v pekle duality, a to je peklo, pokud je někdo opravdu uvnitř duality, tak to je peklo. Chci, abych byly věci dobrý a všichni mi říkají, proč nám kurví život. Jako. Jo? Já mám kamaráda, vždycky mu říkám, hele, já stejně nebudu dělat to, co ty chceš. Jako. I když můžeš vyvinout, jakou chceš manipulaci, já se stejně zařídím podle sebe. A on, ale já to myslím dobře. Říkám, jako každý manipulant to myslí dobře, co pak myslíte, že za váma někdo přijde a řekne, přišel jsem tě skurvit život. To fakt ne. Jo, prostě přichází, je to manipulant, myslí to dobře. A čím to, a má vás rád. Mám tě rád a myslím to s tebou dobře. Jo? To rozsvítte všechny, prostě, všechny radary, zapněte, když vám někdo bude říkat, já tě mám rád a myslím to s tebou dobře. Jo? Skutečně jako ani nejvyšší ostražitost vám stejně úplně nepomůže, ale snad vás aspoň úplně nezmanipuluje. A to je ta dualita. Jo? To znamená, jako v tomhletom světě toho, jakoby, já mám rád, jak to občas říká Jarda, že? My jsme samozřejmě to dobro, oni jsou to zlo. Jak jim to vysvětlit? Že bychom je třeba pozabíjeli. A bude to na světě konečně dobrý. Že jo? Nevím, jestli víte, že Hitler měl ten plán, že Čechy, který se mu nepodaří vyvraždit, že by přestěhoval na Madagaskar. Jo? No, opravdu. To, normálně to měl to napsaný v papírech, plánovaný. Chtěl nás vyvraždit co nejvíc. Věděl, už to se ví, že nikdy nevyvraždíte úplně všechny. Takže zbytek by přesunul na ten Madagaskar. Jo? Jako, hustý, že jo? No. Jak, kde jsme mohli bejt? To jsme jako, já nevím, proč jsme dělali ten atentát na toho Heidricha. Jsme mohli si válet šunky na Madagaskaru. No a takže vlastně ta dualita je toto, jo? Jakoby to špatný, moje špatný vidím spíš v tom druhém, já vždycky říkám, zkuste si jenom jednoduché cvičení a když v něm vydržíte pár let, tak zjistíte, že já jsem zatím nenašel výjimku. Existuje takový zvláštní stav mentální aktivity, který se říká výčitka. Někdo vám něco vyčítá, někdo vám má něco za zlý. Já nečtu komentáře, protože radši mluvím s lidma přímo. Teď vám někdo něco vyčítá. Buďte si jistý, že to, co vám vyčítá, je právě přesně to, co on sám dělá. Jenom to u sebe nevidí. To znamená, já jsem dneska chtěl zdůraznit, a stejně to je předplatný, že celou tuto přednášku zkusme vzít jako výzvu k sebezpytu. Ne k tomu, zase mi někdo něco vyčítá, ale co já zase komu vyčítám. Jo? Proč já ty zuby mám takhle? Jo, proč já to jako v tomto smyslu, jo, jako opravdu raději se obracujeme do sebe, do svýho vnitřního způsobu prožívání. Takže buďte si jistý, já fakt to studuju dlouho, nenašel jsem jednu jedinou výjimku, když někdo se pouští do vyčítání, někomu má něco za zlý, je to přesně to, co sám dělá, ale u sebe to vidět nechce. Jo. A to je nechme to, tu diskuzi, jo, jako, anebo ne, Jeliško, kdyby to bylo hodně špatný, tak klidně křič. Jako. Tady taky křičí, podívej. Jo. A ta dualita, tu bytost, vrhá do stavu napětí, ve kterém jí není dobře. Nikomu v tom nemůže být dobře, jo? Protože jako dualita dává smysl teprve ve chvíli, kdy dozraju na partnerský dialog. Rovnej, rovnocenný, svobodný. Jo, to potom je v pořádku a vlastně mizí to napětí té duality, ale jinak samozřejmě tento typ napětí musí nutně vést vlastně ke konfliktu, to znamená k ohni,
tomu křísnutí, jak se říká, tak kosa spadne na ten kámen a z toho vzejde ten oheň. A to je ta trojka. Jo, to je vlastně to spojení těchto dvou protikladů, který my si myslíme, že spojíme tím, že jako jeden vyměníme za druhý. To, ne, to ne, nepomáhá. Jo? Jakmile jsem na této úrovni, kde ty póly se furt jenom perou spolu, tak se jenom to utrpení zvyšuje. Já musím vystoupit nad to. Jo? Nad to. A z této, z tohohle, a to je trigon. Jo? Trigon je vlastně ten moment, kdy nastupuje jiný typ energie a proto trojka je špičák. Osobnost. Jo, tam je osobnost. Proč si myslíte, že upíři byli tradičně zobrazovaní s těma velkýma špičákama? Jo, já vždycky, když vidím hrát Toma Cruise, tak jsem úplně nadšenej. Prostě, jo. Jak to asi má. Jo, jako... Ale nemyslím jenom tohohle člověka. On má, co smuluje herec, prostě leze tam, tak to o něm víme, že spousta jiných prostě zůstává v klidu někde zalezlejch a dělají si to jinak. Ale špičák vlastně přesně znamená tohle. Jo? Je ta osobnost, to znamená, když tam není, to taky není dobrý. To vůbec není dobrý. Jo? Ta osobnost tam má být, ale má být nějakým způsobem zase přiměřená, harmonická, funkční a to dělá ten špičák. Jo? Mimo jiný v té trojce je komplikovaný to, že ohromné množství lidí se domnívá, stejně jako u toho špičáku, že vlastně jako prorazit to, hejbrout s tím, zlomit to, je to řešení. Jo? To znamená jako nezůstat v té dualitě, jako vyjít z ní. Jo? Vyjít z ní. Je to ten oheň, zahoří ten oheň, zjasní tu situaci, blesk, jo? Ozáří nebe. Trojka je samozřejmě v tomhle skvělá a bez ní to nejde, ale musí spočinout v té čtyřce, v té hmotě. Jo, protože trojka je pohyb, dynamický pohyb. Ale ten dynamický pohyb, já musím říct, málo lidí to mu úplně rozumí, ale znám hodně lidí, kteří mají schizofrenii a oni jsou obvykle fascinovaní číslem 3. Tím pohybem, tou změnou, tou permanentní proměnou, jo, tím, že jak věci nemají zůstat na místě. A tohle to tady, ne, a jako nejsou ukotvený, ale lítaj, jo, pořád někde jako lítaj. Je to opojný, ale je to zároveň ničivý. Protože nedochází k tomu zastavení toho pohybu, k tomu ukotvení. Je to jako kdyby ten orel furt jenom lítal. Je sice hezký, má úžasný nadhled. Přesně ví, jak to bylo s Kennedym. Přesně. Celý vám to vylíčí. Jo? Ale sám nemá kde bydlet. Jo? A pracovat taky asi nemůže. No, to je trošku složitý. Takže to ukotvení, ta realizace, to, aby ta věc vlastně měla svoji hmotu, taky samozřejmě má v hlavě skvělý román. Perfektní. Jo. Z toho se lidi posadí na prdel. Jako. A nikdo ho nenapíše. Jo, protože to by si musel sednout na tu prdel von. Jako. Se vždycky říká, víte, co je opravdu jako spisovatelská schopnost. Sedět a psát. Jo. To není o ničem jiným. Musí sedět a psát. Jo, pak jsou ty lidi, co to ty roky strádají, že jo, střádají nějak to jako koncipují a pak se teda sednou a napíšou to. Ale prostě vysedět to, jo, to ten čas prostě, to je ta čtyřka. To je ta čtyřka, jo, to je to ukotvení v té hmotě. A proto tam dál už začínají ty zuby, které jsou takzvaně třenový. Myslím, že se jim říká, že řezáky, špičák, pak jsou ty třenový, že jo, který vlastně umožňují jakoby už tu meditaci. Jo, už to jako zpracování té hmoty. Ne jenom jako jí zlomit, ne jenom jí jako rozříznout, ale opravdu jí analyzovat. Jo, k tomu jsou vlastně tyhle ty zuby důležitý, proto je velmi nutně potřebujeme. A pak samozřejmě, pak si myslím, že ještě bych se zmínil o jedné věci, která se mi zdá velmi, velmi důležitá. A to jsou ty zuby moudrosti, že jo. Mám kolegyně a ta říká, zuby moudrosti dneska už jsou fakt zbytečný. Možná, že to víte, že když pak někomu rostou, já úplně tady cítím, že někdo s tím potíže asi měl. To je strašný, vám vyrostou osmičky prostě a obvykle pak někdy rostou už schnilý, že jo, pak se to vyřezává, jo, když mi lidi vyprávějí, co zažili jako ze zubama moudrosti, tak to je fakt jako šílený, jo. A proč? Jo, ta moje kamarádka to vysvětluje jednoduše, ta vůbec nemá tyhle výklady. Jo. Ta říká, no tak dřív se žvejkaly ty kůže, že jo? Na to byly ty osmičky dobrý.
Teďka už se nežvejkají kůže, no. Tak k čemu jsou osmičky, jo? To je taky docela dobrá, jako dobrý vysvětlení. Já si myslím, že to má ještě trochu jiný důvod, který píše ona tady, protože samozřejmě ta osmička už je ta úroveň té transcendence, jo? Tam vlastně jako tenhle ten zub už vede člověka vlastně k jeho opravdu transcendentním silám, ke kterým málo kdo v tomhle světě dojde, a proto ty zuby vlastně spíš ukazují na ty potíže. Jako v tomto směru, jo? Nejde jenom o to, jak ty vztahy tady člověk naváže, jak se tady jako takzvaně ukotví, co realizuje sám v sobě, ale co potom je schopný jako obětovat, odevzdat, jo? Tam někam jako do toho neviditelného světa. A s tím máme samozřejmě největší problémy, protože žijeme ve světě, který říká, že za prvý ani nic jako neviditelného není, pokud by snad bylo, tak to je určitě blbost a radši si užijeme tady toho, ještě aby jsme tak žili pro to, co bude pak. To může dělat nějaký magor, že jo? Jako třeba Egypťani. Takže mně se tohleto téma zdá skutečně zajímavý a vrátím se zpátky k tomu, co jsem řekl na začátku, jo? Než o tom začneme nějak diskutovat. Za prvý se mi fakt líbí ta věta, jo? Otcové pojedli kyselý hroznů, vnukům z toho trnou zuby, to znamená, my neseme něco, co tady není první den. No, ty potíže tady nejsou první den. Ani tady není jako osobní zodpovědnost. Je tady spíš jako nějaký směr, který prostě jako přišel a my jsme do něj vstoupili. Že? Druhá věc, ta ohrada. Dokonce to myslím, že to někde říká i ten Hawkins. Jo? Že když potom jdete po těch úrovních toho vědomí směrem nahoru, tak já vám musím říct, že terapii dělám fakt dlouho a z nějakého důvodu jsem zjistil, že lidi jako, když zjistí, že jim nasloucháte, oni vám to rádi řeknou všechno. A já se vždycky ptám, nasloucháš taky sám sobě, když to říkáš? Nasloucháš sobě? A ten Hawkins říká, že jedna z velkých úlev přichází, nevím, jaká je to úroveň, když ztratíte potřebu mluvit. Velká úleva. Jo, protože ta potřeba, já jednou jsem žil vejtajem s nějakou paní, ta říkala, já jsem dneska tak unavená, já už nemůžu ani mluvit. Ta tam asi ještě nebyla. V tomhle levelu. Ale mám dojem, že je dobrý znovu si to připomenout. Jo? Je velmi významný rozdíl, nebo ta hranice rozhraní mezi tím, co člověk vnitřně prožívá. Já se pamatuju, když ke mně přišla ve 12 moje dcera, která do té doby žila se svojí matkou, tak opravdu 2 roky se skoro nedalo spát, protože skřípala s zubama. Nevím, jestli znáte ten zvuk, to je strašný. Strašný. To vás zbudí uprostřed noci. Prostě, co to je za zvuk? Jo. Člověk, který je vzhůru, to není schopný udělat. Ale tam, něco se jako dělá. Jako fakt, to není jen tak, jo. Jako tady, tohleto, i v Itingu je jeden obraz. Něco brání životu, je třeba to překousnout, jo. Taky to připodobňují k tomu blesku, který jako překoná tu překážku, aby bylo možné dál pokračovat. To zkousnutí. Jo. Říká se to i v tom jazyce. To musíš zkousnout. Jo. To musíš prostě zkousnout. Jako. Nebo překousnout, když to neuděláš, tak to furt jako překáží. Furt to vlastně překáží. Jo. Takže mně se tohle zdá důležitý. Jakoby tu meditaci napřít na tu úroveň toho, já něco prožívám a je to též, co projevuju, je to, co prožívám, opravdu, nebo jsem ten schodišťový typ? Co si to vzpomene vlastně až když jde domů? Co vlastně prožíval? Jo? Nebo to může v tu chvíli tam být? V té přítomnosti? Jo? Myslím, že o tom ta meditace má smysl. Jo? O tom, jestli to, co mám vevnitř, skutečně transparentně můžu pouštět i ven. A to nemusím kvůli tomu mluvit. To není důležitý. Jo? Vůbec není ani podstatný. Spousta lidí mluví proto, aby to zakryli. Co prožívají. No, myslím tím tady to. A to na těch zubech je významný a proto se říká, podíváme se tomu na zoubek. Proto. Jo, a proto fakt, jak říkám, no,
Ještě ty herci ty zuby srovnají, ještě to neznamená, že se jim srovnal charakter, jo? Nebo když někdo má ty rovnátka. Protože on by pak měl problémy, až bude velký. Tak pojďme o tom diskutovat. Můžu se zeptat, znamená to skřípání zubů? Myslím si, že to je ohromný vnitřní vztek. Jo, jako napětí, něco, co v sobě člověk vlastně právě, co jako nemůže překousnout. On to jako nemůže překousnout, jo. Jako bývá to většinou právě velký nesoulad mezi tím, mezi situací, ve který jste jako vědomě. To znamená, já musím prostě fungovat, třeba poslouchat toho rodiče. Sice jako se mi to nelíbí, ale nakonec prostě on mě přemůže, vždycky. A ve mně narůstá ten vztek, to napětí, jo. A potom samozřejmě podívejte se na, já vždycky říkám, podívejte se na čelisti Václava Klause, prostě, jo. A koukněte se, můžete ho na těch fotkách vidět od toho 89. jo. A i teď ještě. A koukejte se, studujte lícní svaly tohohle chlapa. To je učebnicový příklad, prostě, jo. Učebnicový. Co se tam asi odehrává. No, je lepší to nevědět, jo. A ani to neříkám, protože by mělo smysl se o to zajímat, jo. Já bych se o to zajímal až ve chvíli, kdyby přišel a usednul do křesla. A i tak bych, nevím, sám asi bych našel tu sílu se mu věnovat, ale jako stačí mi tohle, jo. Stačí mi tohle, prostě, když vidím, co se tam odehrává, jo. Nikdy nezapomenu, jak jsem vrtěl hlavou. Nikdy na to nezapomenu. To jako stačí jenom ty úlomky. Jo. On totiž, vlastně možná, že jsme si to měli říct úplně na začátku. Jo. Podle mě jeden z nejlepších citátů, který se tady celý té otázky, o který mluvíme, týká, je Jungův o tom, že když je válka a padají bomby a lítají letadla a házejí ty bomby, tak my víme, že se něco děje. Ale víme něco o té válce, která probíhá v tom člověku, v tom druhém. Ten Jung říká, někdy tím, že se zhroutí, nám dá zprávu o tom, co prožívá opravdu. Občas si toho všimnem, když někdo veme pušku a začne střílet do lidí. To zachytíme. Ale jaký boj, jaká válka se odehrává vnitru těch lidí, nejhorší na tom je, nevím, jestli se to posunulo od doby Junga, když on říká, nejhorší na tom je, že většina z těch lidí o tom ani neví, co se v nich odehrává, za jakou válku uvnitř. Jo? A proto to skřípání zubů někdy je vlastně v něčem docela zajímavý, protože jak si to může svědčit o hlubokým, ostrým, těžkým konfliktu, který v tom spánku, protože tam je ta nevědomá úroveň, se jako kdyby může konečně aspoň uvolnit. Mě hrozně překvapila zubařka, u který jsem byla, chtěla jsem srovnat zuby a ona mi řekla, že to stejně nemá cenu, že ty zuby se zase budou, sice je srovná, ale budou zase se vracet se zpátky, ano, ano, ano. Jako na to místo. A ještě jste mi připomněla, já jsem, když jsem se na tohle připravoval, tak jsem si říkal, že bych rád řekl ještě jednu věc, jo. Ono vám to možná bude připadat úplně, jako, že to s tím nesouvisí, ale já myslím, že to s tím souvisí velmi. Zuby umožňují artikulaci. To jsem si všiml, když přišel ten kamarád a tady mu chyběl ten zub. A najednou já jsem tady chlap, který mluví skvěle, jo. Jako prostě fakt jako mudrc. A najednou mám, může říct ani prostě tak. Se zuby ještě jedna zajímavá věc je chrápání. Mm-hmm. Oni jsou schopní, když někdo chrápe, vám přeříznout čelist a posunout jí dopředu. Abyste nechrápali. Nebo vám to uvnitř ořežou úplně neskutečně. Ano, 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 ano. Tak to chrápání je o tom, aby nezapadával jazyk a byli dopředu ta čelist. Jo, jo, jo. Jo. Hm? Proč lidi chrápou? Nevím. Škoda. Já vždycky chrápnu jenom jednou. Ale chtěl jsem říct právě to podstatné. Existuje krásná studie, tu tady jsem jako nenosil, napsal jí Zadrobílek,
On měl několik pseudonymů. Jedno měl doktor Zadrhlo. A pak měl Dežebor. A ten pod tím jménem Dežebor napsal knihu, která se jmenuje Abeceda stvoření. A tam právě mluví o artikulaci. A říká, co to dělá. To A, to B, to C, to D. Jo? Co to jako dělá vlastně v člověku. On přirovnává vlastně tady tu práci ke kladivu a kovadlině. Jo, a říká, že vlastně kladivo a kovadlina, ten duch přes tu hmotu, tou artikulací, vlastně vytváří toho ducha. Jo, on ho vlastně jako tepe. Proto artikulace je důležitá. Jo, a samozřejmě bez zubů nemůžete artikulovat. Jo, to vlastně nejde. Jo, profesor Vyskočil byl mistr, že jo, který si zuby nechal, ve 40 mu vypadaly všechny. A většina lidí na jeho místě by si nechala udělat jako, taky mu to některý ty intiouši měli dost za zlý, jo. Že kazí prostě tu artikulaci, protože nemůže úplně, a on tomu věnoval hodně energie a kdo to neví, tak to třeba ani nepozná, jo, ale bylo jasný, že prostě to musel něčím nahradit, jo, ale on byl génius, takže si prostě pomohl, jo. Ale jinak u toho zubu je tohle taky komplikovaný, jo, když prostě není v pořádku, tak třeba některé hlásky ani neřeknete, prostě jak chcete říct, ř, jo. Bez zubu, zuboretný, jo. Zuboretný prostě jaksi písmena. Takže to je taky důležitý. A artikulace je výraz toho ducha. Když pozorujete děti, tak můžete vidět, když se jim daří ta artikulace, jak jsou šťastný a jak jsou zoufalí. My jsme měli, na Gimplu přišel chlap, profesorka říkala, já vás neznám, nevím, kdo jste kerej, tak já vždycky kouknu a ty mi řekneš, jak se jmenuješ, já si to tady napíšu. Tak každý říkal to jméno a pak ona koukla na chlapíka a on řekl Bevan. A ona říkala, tak já si píšu Bevan. Ne, Bevan, Bevan! No, teď to píšu Bevan. Ne, Bevan, ne, Bevan! Samozřejmě už mu nikdo neřekl nikdy jinak. Byla první hodina. Na Gimplu prostě byl to Bevan. A neměl z toho radost, jo? Že to prostě neumí vlastně říct, že to neumí vyslovit. Jako. O, děkuji, pane. Proto já právě vždycky říkám, když se někdo ptá, co jsou jako Češi, tak říkám, že když tam na té druhé straně, jako, protože to je celkem výsada na rodice jako Čech, tak když vás jako zkoušej, máte žádost, jako já bych se chtěl narodit jako Čech, tak musíte říct ř. Když to neumíte, tak... A ještě, přesně. A ještě přesně, ještě do řevnic. Mě by napadlo se zeptat. Ano. Když se mi během jednoho roka rozpadly dva zuby, oba dva šestky dole mimochodem, tak vlastně oba dva jsou museli být jako okamžitě umrtvený kvůli něčemu. A ta bolest, kterou jsem vlastně zažívala přes několika umrtvený nervů, to byla pro mě naprosto paralyzující, protože jsem měla pocit, že fakt najednou cítím, co to znamená, jako, že máme to tělo prostoupené prostě nervovým systémem. Ano. Protože to byla vlastně taková titěrná iritace, kterou jsem cítila, ale v celém těle. Že jsem od té doby jako přemýšlela, že vlastně zub, něco tak pevného, něco tak, jako jste říkala, s těma kamenama. Ano. Proč to vlastně v sobě má něco tak citlivého? Protože to je živý. Protože to je živý. A vlastně ten zub skutečně, jako řečeno mysticky, nás opravdu propojuje s naší božskou podstatou. Neříkám, že ostatní věci ne, ale ten zub jaksi par excellence, jo? Protože prostě je to jeho úloha, jo? Proto se ty zuby proměňují. Jo? Dokonce někdo říká, že kdybychom žili třeba těch 120 let, takže jsou ještě ty třetí zuby. Jo? Ty jsou jako připravený. Geneticky to tam je jako nachystaný. Jo? To je ohromně zajímavý tady to. Ne, prababičce prý vyrostly tři třetí zuby. No, a jak, kolika se dožila? No, nějakých 90. Hmm, vidíš, no. Mojí sestře vyrostly v 17. třetí zuby. Třetí? Tady dopředu. Vybrali je. Bože můj. No.
A nebyly to nějaký, co tam byly? Právě to někdy oni vysvětlují nějakýma třeba, já než byly třeba dvojčata, jo, a jeden ten plot třeba odešel a že se tam potom že tam zůstaly nějaký zbytky, jo, to je takových možností hodně, ale říká se, že fakt jako by to bylo až po té stovce, jako kdyby se lidi víc dožívali tohohle věku, že by ty zuby jako přicházely to ty další, no. Třeba dvě řady zubů. No třeba Merkury, že jo? No, co měl Merkury? Měl právě ty špičáky právě, že jo, ne? Tuším. No, on měl jakoby výrazný předkus, že jo, a vlastně zatím ještě další řadu zubů. To nevím, takhle to měl, no. Já vím, že měl dva špičáky právě, jo? Jako... Ne, těch zubů tam bylo víc. Víc, jo? No. To je taky Merkury, jako to. A tak ono se říká, že to bylo kvůli tomu, aby mu to dobře rezonovalo, že jo, v té ústní. Dal tam tu žádost prostě a bylo mu vyhověno. Jako, on prostě, on vím, že i říkal, že on jakmile zpívá, tak i kdyby chtěl zpívat falešně, tak to nejde. A dokonce to je jediný zpěvák, oni to měřili, tu schopnost intonace, právě už potom jako digitální technologií. A on byl jediný zpěvák, který nasadil tón úplně stejně jako ten přístroj. Úplně stejně. Jo, neochvějeně, laserově, jo. Každý nebo v té puse. Já si myslím, že to je v tom duchu, jo, že to tělo se tomu přizpůsobí. To tělo už potom jako se vlastně tomu jako přizpůsobí, ale ten duch to takhle má prostě. To je jeho záměr, takhle on to má. On je jako laser, no. A on skutečně, když pak jako to si já jsem viděl ten film, že jo, o něm, kde ho zpívá teda ten herec, a v titulkách pustí Merkuryho, že jo. Ten rozdíl je okamžitý, jo. Vy si třeba můžete říkat při tom filmu, zpívá to dobře, jo? Zpívá to pěkně. A pak najednou zaspívá ten Merkury. A jste jinde, jo, jste prostě jinde. A když se třeba zdá sem, že padají zuby? Děkuju, že se ptáš, ano. To tam píše i ta Anegde Suznel a já znám spoustu vlastně snů, ve kterých padají zuby, a nebo rostou nový, nebo najednou někdo má plný jako ruce zubů, protože mu všechny vypadly. Obvykle se to týká právě transformace, jo. A vždycky to buď znamená, že dosavadní postoj je neudržitelný, to znamená, ty zuby se jako vylámou. Vylámat si zuby, že jo, znamená, jo, jako vlastně nezvládnout, jo, jako nepřekonat určitý problém. A většinou to můžete brát tak, jako že to, co jako mám, to nefunguje, proto vypadávají ty zuby. A v lepším případě jako musí odejít to starý, aby mohlo přijít to nový. To samozřejmě je mnohem jako užitečnější, že, když tam přijde takováhle věc. Ale zuby v tomhle smyslu přesně naznačují tu možnost toho, jak té změny, té transformace. Ano? A co se děje s tělem, když třeba nějaké zuby chybí, víš se vytrhnou? No tak to já nevím, já nejsem doktor, ale jako rozhodně, jakoby, že jo, vemte to tak, doktoři prostě rádi trhají a řežou a je to jejich práce, že jo? Oni jsou za to placení. Ale celkem se už nezajímají o to, že existují studie, které vám řeknou, že právě třeba vyndání těch mandlí, zrovna tady ona to píše, myslím, ta Anegde Suznel, jo? Že už určitý kroky, protože ona popisuje to tak, že to tělo je vlastně postavené jako taky svět dole a svět nahoře, jo? Ta hlava je svět nahoře, to tělo je svět dole a krk mezi tím je to, co to propojuje. Jo? A samozřejmě určitý završení vibrační mají na starosti mandle. Ale mandle je přesně to, co velmi často se vytrhává, že jo? Protože jsou s tím problémy. A ona pak říká, ne že by nebylo možné u těch lidí dosáhnout završení. Je to možné, ale je to komplikovanější. Jo? Ty lidi si vybrali vlastně složitější cestu. Jo? Stejně tak každá extrakce, jo? Všecko, co se jako vyndává z toho těla, je to hezký vyndat štítnou žlázu, jo. Je to dobrý vyndat prostě žlučník. Vždycky to jako jo, jo. Přesně tak, jo. Víte, jak se vždycky říkalo slepý střevo, že jo. To je taková, nám to ještě říkali, to omyl. Příroda se spletla, že jo. A teď už doktoři říkají, to je Noemova archa, ve které jsou všechny střevní jako mikroby. To znamená, že když máte nějaký průjem nebo něco, když se to tělo hodně jako vyčistí a všechny ty mikroby odejdou, tak tady odsud se to obnovuje. Z toho slepýho střeva příroda, co by dělala něco zbytečně, že jo? Pokud chcete vidět pitomce, tak většinou ho ráno vidíte v zrcadle, jako. Ale příroda to fakt není, jo. No a jak je to s těmi zuby moudrosti, teda, no? No to je to, jak jsem řekl, jo, zub moudrosti v podstatě je ta úroveň,
kdy dochází opravdu k transcendenci. To znamená, jako on dobře funguje ve chvíli, kdy ten člověk to, co žije, chápe, že patří vlastně Bohu. Jo? Já jsem tady jednou říkal takový příklad, jsem mluvil s takovým duchovním učitelem a on mi řekl, já jsem přestal dělat duchovního učitele, protože ty lidi si přišlo jenom sosnout. A mě furt bylo mi to divný, proč to jako říct, nebo ne, že bych ho jako posuzoval, ať si dělá, co chce, jo, ale mě tam něco nesedělo, jo. A já jsem si pak řekl, on asi neví, že to nedává ze svýho. Jo, znáte ten vtip, jak ten kon říká, hele, my už Boha potká a říká mu, hele, my už umíme, co ty taky umíš. Fakt, jo, jako co jako umíte? Člověka stvoříme v pohodě, jako. Člověka jako stvoříte? Ukážeš mi to? Jo, a kon takhle bere tu hlínu, že jo, a on, počkej. Ze svýho si ber. A na to se vždycky zapomíná, jo? Na tohle se vždycky zapomíná. A vlastně jakoby i teda ten mistr, který je velmi daleko, je rozvinutý, úžasně prostě, ale vlastně ponechává si určitý druh toho egoismu v tom smyslu, že prostě oni si přišli sosnout. Jo? A já bych mu na to řekl, chápu to, rozumím tomu, ale pokud uděláš další krok, tak zjistíš, že nic není tvoje, nikdy to tvoje nebylo a nic tvoje nebude. Jo? Já jsem kdysi měl takovou vizi, která bude tady, mám připadat asi jako šílená, ale celkem myslím, že už, jak mi to říkal ten chlap, já bych ti něco řekl, ale ty si budeš myslet, že jsem blázen. No vlastně ty to víš. No, tak vy už to taky víte. A já jsem uviděl moment, ve kterém ten duch, on vlastně jako kdyby dynamicky putuje, a třeba lidi, nebo i jako jiný zvířata, tak ale u lidí je to jako specifický, jsou otevřenější nebo uzavřenější té energii a proto někdy se můžete cítit velmi inspirovaný, protože ten duch tam vstoupí okamžitě. Jo? Vy jste vlastně jako by ta anténa a on tam okamžitě vleze. A v tu chvíli tam je. Jo? Zatímco jindy máte jiný starosti a on tam jako není, že jo? Pak si říkáte, tyhle, to nemá řešení. Jako jo. A přitom jde jenom o tohle, jo? Jako... To je ta transcendence, jo? Pokud člověk chápe, co je transcendence, tak ví, že to, co prožívá, kudy jde, vlastně se ho ani moc netýká, on je k dispozici. A on je tím, kdo tu energii od někud pouští jinam. Jo? On snad může maličko něco usměrnit, to zase není tady úplně, že by jako vůbec byl bez vlády, to ne. Klidně se může i rozhodovat. Jo? Ale často většinou tam, kde si myslí, že se nejsvobodněji rozhoduje, jedná prostě jenom půdově. Ale pokud transcenduje, tak v tomto smyslu je tím mystikem, jo? Který vlastně se odevzdává do rukou teda ducha a slouží. A pak ten zub, pak s ním nebude mít potíže. A to znamená, že asi tak by musel pochopit, že ty kraviny se učí už od... Už první kravinu vám řekne ten, jak to říkali, si to pamatuju do dneška, to je jedna z mých prvních vzpomínek. Čí ty seš, tátovi nebo mámovi? To je než mi došlo, na co se ptají. Jo. Pak se jim řeknu, jako, oba mám rád stejně. Že? No, to nemůžeš. Jako. To určitě ne. Jako, jo. To znamená, vy žijete, vy se vlastně narodíte mezi šílence. To jsou šílenci, prostě, jo, který uvěřili úplným kravinám a ještě vám je nutěj. Jo. Ten program jde strašně hluboko. A vlastně toto všechno brání transcendenci. Jo, všechno, co víme, všechno, co jsme se naučili, všechno, čemu jsme uvěřili, vlastně jsou kraviny, který bránějí transcendenci. A člověk to musí všechno nechat být, aby mu byl v té přítomnosti. Jako, myslím jí jako neprogramovat, neočekávat, netahat minulost, neprojektovat budoucnost. Jo, v té přítomnosti můžete transcendovat. Skutečně. V tu chvíli vlastně cítíte, že to je otevřený a ta mysl se proměňuje, to vědomí se proměňuje. A pak nemáte potíže s osmičkama. Takže pokud máte potíže s osmičkama, pokud máme potíže s osmičkama, pak toto nám činí potíže. Jo, jako odprogramovat, nechat to být. Já myslím, že to jde. Samozřejmě, že to jde. Proto jsme tady. Tady je taková zajímavost, že vlastně, když se společnost nějakým způsobem přijímá, že ty osmičky jsou zbytečný a že vlastně se to mají těm dětem trhat už jako rovnou, tak to vlastně vypovídá něco i o té komunitě. Že? Samozřejmě. Samozřejmě. To kdyby si tohle chtěl člověk představit a byl trochu paranoidnější, jo, tak by musel si uvědomit, že vlastně proti tomu, proti té tendenci, která je v tom duchu, to znamená jako probudit se a realizovat, je ohromný protivenství, který se snaží za každou cenu tomu zabránit.
aby ten člověk si uvědomil, kdo je. A aby byl tím, kdo je. Jo, to je a na to máme celou civilizaci. Perfektně vyvěděl. Každě si ví, co když zase někdo tvrdí, že už jako by dneska se lidem ty osmičky ani nevyvinou, že už ani jako nevyrostou, že už ta čelist je úplně jiné. A... No jasně, já myslím, že ta evoluce jde touhle cestou. Já vám třeba můžu říct, já mám všechny čtyři osmičky perfektně připravený. A vůbec netoužím potom, aby nějak jako vyjeli. Radši budu blbej celý život. Mám, jsou tam normálně v pohodě, jsou tam jako celý ty zuby tam jsou. I oni jenom jako, zřejmě jsme se dohodli, že jako tohle vynecháme. Nedolezli. Ne. A vím, že když jsem byl, vždycky, když mi dělali ten rentgen, tak ta zubařka říká, tyhle, ty máš osmičky takhle normálně, tam máš jako ke startu připravit pozor teď, jenom ještě jako nikdo nevystřelil. Já říkám, ani nevystřelí. Já říkám, radši zůstanu blbej. Se ptal, jestli se tam specifikuje třeba i odhalený zuby nebo zubní kámen. Samozřejmě. To všechno, jakoby, já mám rád, ale přečtu tady jenom to, co je na konci, jo. Tam je to prostě krásně vidět. Tady ona říká, zuby jsou dokonalým zrcadlem našeho tělesného a duševního zdraví. Podobně jako svaly, jiné systémy i zuby svědčí o událostech, které jsme kdysi prožili. Autorka vychází ze své praxe, zubní lékařky a čelistní chirurgie, ve které hojně využívá nejen akupunkturu a další alternativní metody, ale i psychologii. Tvrdí, že zubní kas není jen důsledkem nedostatečné hygieny, ústní dutiny a přibližuje nám vztahy, které existují mezi stavem zubů a naším citovým životem. Jo, mně se to zdá jako velmi výstižný, přesně takhle to je. Jo, akorát tak říkám, my raději řekneme to prostě takhle, než že bychom se nahlídli do své dynamiky vevnitř. Jo. Ale když tohle to uděláme, tak jsme okamžitě o krok dál. Protože s tím hned můžeme něco dělat. Já jsem včera mluvil s jednou dámou, která prostě bojuje s rakovinou a musím říct, že mě úplně dostala, protože jí říkali, že jí už připravili teda k operaci po nějaký době a řekli, no máte to jako blízko toho rektu, ale bude to bez vývodu, jako, no. Pak říkala, jak dlouho trvala operace, že jo, když se probrala, oni řekli, operace nebyla, my jsme zjistili, že tohle nemůžeme udělat a musíme vám vzít prostě rektum. Jako. Ale k tomu potřebujeme váš souhlas. A ona řekla, trvalo mi to 5 vteřin. Podepsala reverse a šla domů. Jo, protože to je vlastně i k tomu, čemu jsme se tady věnovali. Jo, tý otázce toho protivenství proti tomu probuzení. Jo. Já neříkám, že jde o to, ona to taky ví. Že nejde o to, jestli tohle přežije nebo nepřežije. Ale rozhodně prostě si nenechá vzít důstojnost. Jako kterou ještě má. A to se mi zdá důležitý. Jo. Úplně jsem, mě to dojalo, jo, když o tom mluvila, protože to bylo tak nádherný, jako někdo by řekl, ty jo, jako ohrožuje svůj život, jako jo, jasně, bude tady běhat s pytlíkem, že jo, prostě v kapse, jo. A ona řekla, tohle ne prostě, protože některé věci jsou podstatnější, než to, jestli tady jako v tom těle člověk přežije, stejně umře, ale důstojnost, jak to říkal takový skladatel, já si pak vzpomenu, jak se jmenoval. Největší šílenec. Ten řekl, umělec, a já myslím, že člověk ztrácí integritu jenom jednou. Jenom jednou. Jak už ji ztratí, tak už ji nemá. Ale ztrácí jenom jednou, když ji odevzdá. Můžu, já bych měl teda ještě dotaz. Ano. Ono s těmi zuby už se souvisí i dásně právě. Ano. A to je taková docela jako věc, která dnešní jako taky tápí to onemocnění těch dásní. Je to taky zase nějaká informace? Samozřejmě, no. No tak je tam ta paradentoza dneska vlastně v podstatě civilizační nemoc, že jo? Bere se to jako už skoro normální. A já si právě myslím, že tam je jakoby... Co to jako vypovídá? Vypovídá to o tom, že to tělo, ta dáseň, jako není schopná ten zub držet, že jo? A ono to působí,
jako kdyby to byla určitá zpráva o naší schopnosti být v té realitě. Jo, znovu to říkám, Indiáni nemají problémy se zubama. Prostě nemají. My máme potíže se zubama, když se podíváte na celý civilizační experiment. Když se na to podíváte z tohohle úhlu pohledu, jo, tak samozřejmě mory a tyhle ty věci, myslíte si, že v indiánské vesnici bude mor? Já mám, miluju ten, jak ten, že to bylo v tom filmu, jak nějaký ten eskimák byl nemocný a oni mu dali rybu. Vzali ho do nemocnice a tam mu dali rybu. A teď on jako tam už nějakou dobu byl a teď koukal takhle na tu rybu. A říkal, hele, a tady, když to hovno jako, kam jako jde? No, do řeky. Jo. A koukal jsem, když takhle otočím, teče voda. Ta voda je odkud? No, z řeky. Jo. A ta ryba? Z řeky. Jo. Tři jednoduché otázky, tři jednoduché odpovědi. Jako jo. Myslíte si, že proč asi Indián říká, že neplive do vody, kterou pije? Myslíte si, že Indián prostě půjde do řeky a tam bude jako svoje exkrementy jako sypat? Prostě to fakt ne. Jako jo. Jako přirozený člověk tohle dělat nebude. A vlastně, když přišly mory, tak to byly první zprávy o tom, že ta civilizace jako je sice pohodlná, ale vytváří ohromné množství jedu, se kterým nevíme, co máme dělat. Jo, poněvadž, jako když vyžije 200 lidí na jednom místě, no tak se každý si tam najde v lese místo, tam prostě svou daň matce zemi ráno odevzdá a jde si po svých. Jo, jako. Neřeší. Splachovací záchod. To říkal ten Kramachovej, že jo. Podprsenka, druhý nejlepší vynález v dějinách lidstva. Já jsem mu říkal, a který je první? No splachovací záchod přirozeně. Jo, ale prostě jsou s tím tyhle potíže. A vlastně to, o čem mluvíme my, že to tělo není schopný udržet ten zub, vlastně znamená, že my nejsme mentálně schopní udržet se v tom reálu, v té realitě. Jo. Jako celou dobu se tady snažím říct, že ten zub je zpráva o mém vztahu k realitě. O mém ukotvení v realitě. O mé schopnosti existovat v realitě. A jestliže civilizace má ten problém, že nám vypadávají zuby paradentózou, tak je jasný, že máme potíž, jak si přizpůsobit se realitě. Myslím ve smyslu, my bychom se radši přizpůsobili tu realitu. A oni nám padají zuby. Mě teďka říkal, já řeknu jako její příběh, jo, na tom to bude možná dobře vidět. Mluvil jsem s klientem a on mi říkal, já jsem byl na tom zle, vodil jsem na Bali. Chodím po té Bali, že jo, Bali je výborná, protože tam všichni jako se modlejí vlastně, jo. Tam my stojíme ve frontě v Kauflandu a na Bali se modlejí jako a meditují. On říkal, že se mu to hrozně líbilo, přeladil se úplně na jinou notu, potkal tam nějakou Američanku a spřátelili se. A Američanka říkala, u nás v Americe to děláme tak, že ráno manžel s manželkou si dávají snídani a manželka říká, dneska mám v plánu to, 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 to a to. A on jí řekne, skvělý prostě, skvělý. Já jako mám v plánu to, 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 to a to. Perfektní. Večer se sejdou, tak co? No to, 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 tam byl trochu problém, ale já jsem to zvládla. Perfektní. Jako. Já jsem to taky všecko zvlád, jo. Já jsem si se nějaký tady, ale všecko jsem to zvlád. Takhle to mají v tom manželství. Pak se v sobotu sejde širší rodina. Tam je ten jako guru, že jo, dědeček. Tak co ta úroková sazba, jako, jak se s tím jako pospohnul a co ta hypotéka. Jako, dobrý. A ten tvůj biznis, jako, hejbe se to. Víš, jak jsem ti říkal, jako, takhle to mají prostě. A ona říkala, že se toho samozřejmě taky účastnila, že jo? Protože to považujete za normální. Vy v tom žijete, je to jako vaše realita. Že jo? Koho by napadlo, že je na tom něco divného? Než jí začaly padat zuby. Samozřejmě. Že jo? A když vám začnou padat zuby, tak začnete přemýšlet o tom, jestli chcete, aby vám padaly zuby, anebo jako zvyšovat úrokovou míru. No a ona odjela na Bali, zuby se jí srovnaly, a rodina ji exkomunikovala, že už s nima nehraje tuhletu hru. Že jo? Pro ně ona je jako vlastně černá ovce, zatoulaný prostě člen stáda. No. Na tom je to vidět nádherně. Jeden jednoduchý příklad. Jo? Ten vztah k té realitě. A já nevím, co si lidi myslí, jako že realita je to, že jako zvýšejí úrokový sazby, nebo
Já o tom fakt musím říct, že občas o tom jako uvažuji a jsem šťastný, že když přicházejí klienti. Teď mi říkal jeden, že hledal funkční náboženství na téhle planetě a že už na to konečně přišel, že to je střední proud. Říkal, já prej žiju 50 let, jo. Koukám na ty náboženství, katolický, židovský, tohleto. Vidím, že jsou nefunkční, ale říkám si, jako přece lidi potřebují náboženství, ne? Je to střední proud. Funkční náboženství. Tak je jasný, že asi zuby budou padat, ne? Když někdo jako... A já jsem mu říkal, a víte, jaká je církev tohohle toho náboženství? To jsem ještě nepřemýšlel. No davovej konzum. Jo, jsme programovaní, aby jsme konzumovali. To je prostě program, jo. A myslíte si, že tohle nám pomůže se jako dostat do reality? Program prostě konzumuj. Takže vnukům trnou zuby. Ještě pořád. Zaplať pánu za to. Vlastně na tu moji otázku, nebo vy jste předtím, když jsem se já ptala, říkal, že ty zuby jsou část našeho těla, něco ve smyslu, že je nejvíce napojená na božství? Nebo ano, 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 ano. A byť jsem se ptala na to s těma nervama, tak vlastně paradoxně mě by přišlo, že ty zuby jsou na nás to nejvíc mrtvý, to nejmín živý, protože po nás, že jo, neschořej. Zuby jsou vlastně fakt jak ty... Jo, jo, ale ty nervy, jo, že jo. Ty nervy, jo. Ale že vlastně mi to přijde, že jako, nevím, já bych pak s váma souhlasila, ale když bych si doma přemýšlela bez tady té dnešní naší jakoho setkání, tak bych si řekla, že jak by mohly být asi tak zuby napojené na nějaký božství, prosím tě, když to jsou skoro kameny. Jo, kdyby neměly ty nervy právě, to je podle mě zajímavé na té vaší otázce. Kdyby tam nebyly ty nervy, tak bychom nemohli říct, že jsou živí. To živý napojení, jo, to živý napojení na toho ducha není jako kamenný. Jo, on ten kámen asi taky... No, on je to, já bych řekl, že to je právě spojení těch všech protikladů. Jo, že aby ten duch mohl jako vstoupit do té hmoty, tak on potřebuje mít tohle, ten zub, ale aby ten zub mohl být živý, vyživovaný, tak musí mít ten nerv, že jo. Ten zub je, já nevím, jestli to víte, ve oku se třeba buňky snad mění jednou za 3 dny. Všecky kompletně. Všecky buňky oka za 3 dny jsou vyměněny. A v tom zubu to asi trvá trochu díl, ale rozhodně se pořád obměňuje, pořád, jo. Jinak by se nemohl zkazit, že jo. Jako je to živý prostě. Jak rychle zmizí sklovina. Jo, jak rychle. Přijde ještě zajímavý, teď to řeším se svým zubařem. Vždycky každý mám zubaře, kterýho jsem měl, tak jsem mu říkal, hele, jsem ze zubařské rodiny, chci, aby ty zuby, kterými opravuješ, měly stejný tvar toho reliefu, jako než jsem k tobě přišel. A vždycky ten zubař se úplně rozzáří, říkal, no to je báječný, takový jsem chtěl vždycky mít, ano, to jsme se učili. Jeden zub mi udělá. Já k němu podruhý jdu s důvěrou, že si to pamatuje, tady tu naši rozhovor a ona to zapomene a jak je člověk umrtvený, tak to samozřejmě jazykem neskontroluju a pak se ten jazyk probudí a z toho zubu je taková kostička, která mě strašně nasere. A já vlastně jsem několikrát absolvoval to, že jako tomu zubaři volám, hele, chci tam něco zmínit, přijdu za ním, připomenu mu tady tu náš rozhovor a on se strašně nasere, protože není zvyklý na to, aby ho někdo jako takhle říkal, jak to má vypadat. Takže skončíme tu spolupráci, já hledám novýho zubaře. A můj dědeček mě jako naučil, nebo traduje se to v rodině, že si má člověk nechat, když máš ke zuby zdravý ten otisk, když mu ho někdy dělají z nějakého pohodu. A s tím otiskem pak přijít a říct, hele, ta stolička prostě vypadala takhle, a chci, aby vypadala takhle, až mě odvrtáš. A tak si vlastně říkám, jestli to, tak to poslouchám, jestli vlastně to, že ten zubařský jako vlastně dělá ten zub jako impotentní a vlastně kostičku, protože je líný to tam dělat ten relief, tak jestli to může zpětně znamenat něco pro toho člověka. Nejenom jako nepohodlý, protože tam cítím něco cizího, ale i jako... Rozhodně, jo. Hele, my se dostáváme teďka ještě k jedné otázce, která jako, ne že bych toužil potom to tady říkat, protože to bude vypadat už jako úplná magořina, jo, ale když zjistíte, jak vzniká tělo, z těch buněk, jo, když vlastně nejdřív jsou to, že jo, tak ta, jenom takový jako buňky kulatý, jo, ta morula, gastula, blastula, pak to vlastně, pak tam začne hrát roli ta gravitace, že jo, to znamená, že se objevují něco, čemu se říkalo posvátná geometrie, už ten Platón o tom mluvil, ale pak vlastně, když už to připomíná lidský tělo, teda jako organismus, tak první, co vzniká, jsou počátky srdce a špička jazyka. A
patro, o který se ten jazyk opírá, jo? To je právě na tomto zajímavý. Protože všechny meditační školy, takový ty jako podstatnější, které jdou trochu někam dál, tak vám říkají, meditaci nejlíp rozpoznáte podle toho, že opřete, se srdcem se spojujete, když opřete špičku jazyka o horní patro. Těsně tam, co jsou zuby. Jo, tam, co jsou horní zuby. Přesně tam. Proč asi, že jo? Jo, bude to zřejmě nějaký otisk člověka, jo, to, o čem mluvíš ty, ten originální, jedinečný otisk, to, co člověk zná, jako by se vracel do své jeskyně, jo, jako by se vracel do svého kódu, do svého šému. Proto to tak je. A proto nechce člověk tam mít něco, co tam, co není jeho. A proto... Něco, co je jeho, ale co mu někdo vlastně... No, co je to jako protéza, že jo? Já se pamatuju, že... Pardon? Normální zkus. Normální zkus vám udělají vaše zuby, že jo? No. Jako, jo, ale to... No, to se dobře udělá zkus, když nahoře i dole má No, jak chudáci hokejisti, že jo, snad to dneska nebudou poslouchat, tak oni běžně hodně poslouchají moje přednášky. A... Přední publiku. Já jsem někde slyšela, že hodně důležitý vlastně pro zdraví zubů jsou sliny. Ano. A tak mě tak napadá, že možná jako málo slin, tam je blahý život. Víte co, ono? Ono je to jako se vším, že jo? Proto zdraví je důležitý, aby ta energie volně plynula. A ona vždycky se někde zadrhne, tak prostě tak je to jako komplikovaný, že jo? No. Ale u těch zubů si myslím, že tam narážíme skutečně na něco, co je jako hodně podstatný, jo? Že kdyby to byl vztah k životu, vztah k té realitě. Jo? Proto se mi zdá důležitý jako na to upozornit. No. Já jsem v jedné knížce četl, jakože vlastně, kde odchází ten duch z toho místa, tak se jako to začne rozpadat. Vlastně. To jako, nevím, jestli se to dá aplikovat i vlastně na ty osmečky nebo takhle. Že vlastně z toho ta energie nebo tohle jakoby odchází. Já to nevím, no. Já jenom vlastně vycházím z toho, co tak jako vnímám na téhle planetě, v této době. A dospěl jsem tady k téhle hypotéze. Že ta potíž je vlastně v tom, že my nejsme vlastně vedení k tomu, když vlastně nasloucháte třeba, když budete sledovat třeba indiánskou školu, jo. Jak tam, tak za prvý, tam není žádná docházka. Teď a tady je někdo, kdo chce, ať přijde a učí se. A když potom zjistíte, co se učí, tak oni se učí vlastně o cnostech srdce. Jo. Oni vědí, že tohle je podstatný. Cnosti srdce prostě, jo. A ten učitel jim řekne, že jich asi 6 základních, obvykle člověk má tak 2-3, ve kterých je dobrý, a ty další 3 musí dohánět, musí se učit, musí je jaksi, jako, no prostě dohánět. No ale to znamená, že ta pozornost od malička je zaměřená sem. Jo, takhle to vnímám já, jo, protože mě zajímá ten kód, ten základní kód. Jako, jo. A furt si prostě myslím, že ta transformace, kterou teď prožíváme, je hodně opřená o to, že tohle už jako nesytí ty duše právě. Jo, proto ty těla to jako ukazujou, jsou nemocný, různě se rozpadají, jo, jako nefungujou štěstí, nějak úplně nějak tak, já nevím, kde je. Možná, když se člověk dobře sjede, tak se může chvilku cítit šťastněji, než má druhý den kocovinu, že jo. Teď mi zrovna psal chlapík, že už musí na odvykačku, no. A vlastně, jo, může to takhle hledat, ale prostě to tam nenajde, jo. Jako to štěstí, pokud bychom se o tom bavili, je jenom to zdraví a štěstí, i doktoři vám to dneska řeknou, zdraví tělo, nebo tělo lidský, je prostě nastavený na šťastného člověka. Jo, když je to tělo zdraví, tak si můžete být skoro jistý, že v něm je šťastný člověk, je mu dobře, na světě se mu to líbí, jo. Pak přijde někdo a řekne, jak můžeš být šťastný v takovéhle sračce, jo. No a asi teda nebude mít to tělo tak zdravý, že jo, když teda žije takhle, jo, když tohle je jeho mentál a tomuhle on věří. V tom já vidím, jo, jako, ale jak říkám, já vám neberu jako vaše přesvědčení. A k
kterých šest je tak, chtěl jsem se přesně zeptat, co to je otázka. Pochválený. Já vám to takhle z hlavy neřeknu. Ale pravda je, že vlastně stačí se nad tím lehce zamyslet, že srdce má být čistý, má být otevřený, má být laskavý. Jo, jako to jsou ty základní cnosti, které tam jsou, jako tam má být samozřejmě odvážný. Jo, jako, jo, nemá být vlastně jako nějak ustrašený, nebo jo, má mít určitý druh síly a transparentnosti. Jo. To všechno myslím, ale ty indiáni by vám to řekli stokrát líp. Já jsem to jenom viděl, já jsem tohle viděl někde v nějakém seriálu, kde ukazovali právě ten rozdíl mezi tou evropskou školou a tou indiánskou. A úplně mě to šokovalo, jo? Že tady přijdou, budete mít jméno, jak se jmenuješ? Vznáší se vítr. A vznáší se vítr, až není jméno, ale Bill, John, Joe, jako, vyber si. Jako. Jo? A už to vidíte. Jako, úplně jiný druh energie, já jsem vznášející se vítr. No, takže se s tebou už se někdo bavit nebude. Joe nebo Bill. Jo, a pak jim tam něco vykládají, něco na tabuli píšou, nějaký kraviny prostě. A tady někdo vysvětluje cnosti srdce. Jo. To je přece ohromný rozdíl. Jo. A vlastně v tomhletom smyslu bych řekl, že on teďka přijel William Poltikovič vodníku z Tibetu a říkal, že tam mluvil s těma, oni mají orákula, což jsou většinou velmi vyčištění lidi, kteří stahují skvělý energie. Jo. A říkal, že se moc jako nepletou, když předpovídají některé události. A říkal, ano, transformace je jasná, nevyhnutelná, primárně se týká euroamerické zóny, že euroamerická zóna si to tady ošéfovala a zahleděla se do sebe a uzavřela se. Jo? A samozřejmě, že jakoby nemoci budou to, co nás donutí s tím něco dělat, jo? Protože jako dominance, šéfování, pohodlí, to chceme, ne? To se nám líbí, jako jo? Akorát, že nám padají zuby. To je ten problém. Máme málo endorfínů a málo nějakých tyhle těch dopamínů, tak se to trošku sere. No a vlastně, a to je to, co nás vlastně, oni teda říkají ty orákula, že to vidějí jako dobrý, že to vidějí, jako, že to proběhne jako v klidu vlastně, že nebude muset snad být nějaký přílišný katastrofy a dramata. Protože vlastně, to vidíte, že nám to dochází pomalu. Jo, a já mám rád na tom nejvíc to, že ta změna přichází ze spoda. Jo, že tady se nevyvěšují prapory na hradě, jako, tam je to furt stejný, tam vítězí ta pravda. Ale ono my potřebujeme, aby ta, já bych spíš říkal radši pravdivost, aby vlastně ta touha po té pravdivosti přišla z hlouby, že jo, jako z toho jednotlivého člověka, aby on pocítil tuhle tu touhu. A pak třeba zjistí, že se mu líp žije. A že mu zuby se přestaly kejvat. A že prostě mu žaludek funguje líp, ale nemusí prostě mít furt průjmy a katary, jo, nějaký. No jenom to si funguje. Štěstí přichází a projevuje se, jo. A to je asi to, co momentálně, jak si je čím dál zjevnější, jo. Včera jsem mluvil s nějakou astrologkou srbskou a ta říkala, po roce 26 už, tenhle svět už není jako myslitelný, jo. Už tady vůbec nebude. Jsem říkal, no to je dobrý, to máme 3 roky, toho se možná dožiju. Já mám rád tyhle radikální stanoviska, jo. Zvířil jsem jich už tolik. A oni se třeba i naplnějí, jo, ale takovým jemnějším způsobem. Většinou je to jemnější, jo, to, co se potom reálně děje. Tak má někdo ještě? Já. Ano? Znám člověka, co má všechny cnosti srdce, přesto má téměř všechny zuby vypadá. Zkažený a vypadá. To je, co moc nejde teď, co jste říkal. Takhle, jo. Já vám musím říct, a nechtěl jsem s tím jako zatěžovat. Já mám tady člověka, který ho považuji za svého největšího přítele celoživotního, už asi 40 let. Ten nemá rovný jediný zub. Jo. Ani jeden. Ale tam ty jsou všechny zkažený a vypadá. Ale úplně všechny cnosti srdce. Všechno, co jste řekl, na maximum. Není to, že pár bych bylo skvělých. Já rozumím, já rozumím. No. Opravdu výjimečný člověk. Třeba ty znamení posle, udělal to, aby ty cnosti měl? Já si myslím, že ono, stejně bych vám řekl, že jak si zvenku, já si myslím, že skoro není možný jako vědět o druhém člověku, jako kdo on je. Spíš jak to říkáte, tak bych si myslel, že jako ty cnosti můžou být klidně vaše a vy je vidíte v něm. Jo? Jako,
Já když jsem... Ale zkuste, vemte si to jednoduše, jo? Jakoby člověk nevidí nic, co není v něm. Nemůže to vidět. Jo? Když jsem mluvil s chlapíkem, který vydává to Hawkinse, tak jsem mu řekl, kamaráde, ty jsi pro mě první člověk, kterýho jsem na této planetě potkal, o kterým můžu říct, že je fakt prostáček boží, jako v tom nejlepším slova smyslu. Jo? A on se hrozně zasmál a říkal, chápeš, že to je tvoje projekce. Jo? Nemůžete vidět něco, co ve vás není. Jo? Takže jako mluvit o tom, jak to někdo má, se mi vždycky zdá jako krajině, jaksi napováženou, protože to v podstatě neví nikdo. To jako není možný vědět. Jo? Nemůže se tam promítnout ten vnuk? Jak jste říkal na začátku, jakože teda... Trpcí. Proč ne? Jako, já si myslím, že jako takhle to, jako si, něco si o tom takhle myslet, a já bych teda nechtěl fakt vzbudit dojem, že ten, kdo má zdravý zuby, že prostě je Buddha, jo. To fakt ne, jo. A ani to nemám vůbec, jako, jak říkám, mě nikdy nenapadlo někomu koukat na zuby, jako. Až když pak třeba se mi stane, že je nějaká opravdu ostrá situace, tak si řeknu, jo, ono vlastně, dyť jo. Teď on to má tam napsaný, jo. Ale mě to jinak nezajímá. I Junga, když se ptali, jaký jsem já typ, tak řekl, znám tě 30 let, ale v životě jsem si tuhle otázku nepoložil. Jo. Tam nejde o to, jako toto promítat jako do té reality, jo, protože pak bychom se s těma lidma v podstatě nemohli ani setkat. Jo. Ale myslím si, že vždycky je to... Já se pamatuju, že mě jednou řekl chlap, co fotil ty aury. Já jsem tam potom přestal chodit na ty výklady, protože jsem měl dojem, že oni jsou jak ty doktoři, že jo, jako vědí, jak má vypadat zdravý tělo. Je nezajímá vaše tělo, váš metabolismus, vaše chemie, váš momentální cyklus, jo, váš rytmus, prostě ta... To... Zdraví vypadá takhle, prostě, jo. A tenhle chlap to měl taky tak, jo. On věděl, jak vypadá Buddha, jo. A já jsem potom, mě to nedalo, tak jsem se ho zeptal, hejte se, potkal jste tady někoho, jako opravdu, o kom byste mohl říct, že je Buddha? A on řekl, to se budete divit. Jo. Jeden chlap přišel, ne, že by přišel, my děláme někdy výzkum, ono to je drahý, jo, ta fotka té aury, ale někdy děláme výzkum, kdy prostě chytneme člověka na ulici a zadarmo mu to vyfotíme, aby jsme měli širší to spektrum. Tohle byl bezďák prostě. Vyrážky, špína, dost šílený vlastně, jak jsme říkali, uvidíme, jakou auru má bezďák. Že? Svatý muž. Svatý muž, jako jo. A on říkal, mě to nedalo, tak jsem se ho zeptal. A on řekl, no, já jsem teďka jako, spíš tak jako putuju, jsem takový tulák. A teď jsem přespával u nějakých lidí, já jsem jim tam pomáhal jako se zvířatama, oni byli zrovna v práci a přišla povodeň. Jo, byl leden a přišla povodeň. A vlastně zaplavilo to ten dům, byl jsem tam jediný, kdo tam byl. A pomáhal jsem zvířatům vytáhnout z té vody, jo, aby jako se tam neutopili. A bylo to těžký, protože to trvalo celý den, dost jsem přitom jako prochladl a jo, protože já vím, že on už mu říkal, prosím vás, proč máte tady vyrážku, děti, vy si můžete vyléčit všechno sám. A on řekl, no, jako asi jo, ale prostě jsem pomáhal tady zvířatům, no. A stejný jako Láďa Kafka, že jo, který jako tenkrát říkal, já bych mohl tady být, nebo on to ani neříkal, já jsem to spíš pochopil, protože jsem ho znal celkem dobře, on by mohl být bez inzulínu. No ale asi by nemohl konzultovat s lidma o jejich rakovinách. To by klidně mohl. On by mohl prostě být úplně ve svý klidný pohodě. Nechal by lidi, ať si umírají na rakovinu, jak potřebujou. A prostě on by byl bez inzulínu. No. A on se vydal touhle cestou. Jo, víte, jako je velmi komplikovaný jako nahlížet do toho, proč co lidi vlastně dělají. Často to, jak říkám, ani oni sami nevědí. Jo. Takže proč by nemohl mít člověk se všema cnostma srdce zkažený zuby. Jako. Nemyslím si, že v tom by měl být nějaký, jako pro mě tam není protimluv. A navíc toho člověka neznám, znáte ho vy. My jsme se o tom bavili a vím, že se o 2 měsíce dřív narodil. Proto jsme tomu dávali, že by to mohlo být ono. Ano, že tam nejsou některé věci. Jako, tak, no. Tak. A můžu vám říct, že i tady to často patří do režie toho života, že ten člověk, aby něco zvládal líp, tak si to vybere takhle. Ano, ta energie je daná. Ano, přesně tak. Ono mu to líp třeba pomůže. No, jo, že, no. Když máte třeba fotra, který vás jako mlátí, tak si můžete v jednu chvíli říkat, že to je blbost a pak z hlubšího hlediska prostě pochopíte, že to bylo nejlepší, co se vám mohlo stát. A to může být, jo, jako, proto je ten Chiron, že jo, tak důležitý v tom horoskopu. On vlastně často ukazuje tímhle směrem. Já jsem
se ještě zeptám, syn jako dítě, byl sladký, byla jsem na něj přísná, žádný sladkosti a měl špatný zuby. Tak se něco stalo, já jsem nad tím přemýšlela, kdy to mohlo být, nějaká možná šestá třída. Skončily ty kazy a do dneška ty zuby jsou perfektní. No. Něco tam jako v něm se zlomilo? Nebo? No určitě. A dokonce vám musím říct, že 95% těchto událostí nemáme tušení, ani ten člověk to neví. Jako, málo kdo je takovej, aby jako sám v sobě se hrabal s mikroskopem. Jo? A dokonce si myslím, že to je skoro lepší. Jo? Když to nechá vlastně tomu bohu, tomu svýmu božství, který to vyřeší. Prostě, jo? Tak jo, tak asi mám dojem, že jsme v závěru. Doufám, že zuby vám netrnuly příliš. Mě by ještě pardon, zajímalo, jak to je, když jako děti se koušou vzájemně. Jako, že to kousání je projev nějaké jako velké agrese, mám za to. A že je to nějaká možná i zvířecí obrana nebo nějaká jako reakce. No, jako dost často to je vlastně to právě zajímavé, když potom zkoumáte rozvoj ega, že i u těch indiánů je fáze, ve které jsou fakt docela agresivní. Jako v rámci té society, jo. A to dost často pak přejde právě, protože oni potřebují si najít to svoje místo, jo. Jako člověk je velmi zvláštní bytost, která vlastně používá vnitrodruhovou agresi. Stejně jako zvířata, které jsou stádní. A oni mají, ty stádní zvířata vlastně nemají moc silné zbraně, protože ta agrese vnitrodruhová je neohrožuje na životě, ale naopak jim pomáhá líp uspořádat to společenství. Jo? A myslím si, že dost často to je směs tohodle, jako spíš u těch indiánů, a u nás to bohužel často bývá i to zavřené zvíře v té kleci, který prostě je fakt vlastně, to někde říkala ta Marie Louis von Franz, že rozdíl mezi přírodním člověkem a domestikovaným je ve zdraví jeho vnitřního zvířete. Kdy říká, že ten indián vlastně to zvíře spíš krotí, to znamená, že se spojuje s jeho silou, on ho nespoutává, to je spíš vztah lásky, zatímco my prostě zvíře zavřeme do klece a pak se divíme, že je nemocný. To je škola. No, to začíná už v té škole, přesně tak, tam už to začíná. Já furt přemýšlím, jestli máme nějaký vtip, který by... Já mám teda ještě otázku, než vymyslíte nějaký. zatím žádnej fakt ani nemám, jako. Právě to navazuje tady na to téma, ještě s těma, ale je to souvisí to se zubama, že já pracuji s malinkýma dětma, už docela jako dlouho i terapeuticky, a setkala jsem se častokrát, a já si to pamatuju i ze svého dětství, že vlastně to kousání, jestli jsem kousala jako rodiče, ale já jsem je třeba nekousala kvůli tomu, že bych vyloženě to vnímala jako agresi, ale jsem měla ohromný přetlak energie a já jsem nevěděla, co s ním mám dělat. Jako jediný, co mi napadlo, jsem se také třeba klepala. A třeba i mi jako pomohlo, jestli jsem mohla někoho chytit, abych se klepala do něj, anebo že když mi to táta dovolil, tak jsem prostě teda kousala, protože jsem pochopila, že to se jako společensky není úplně přijaté, ale že vlastně uvolnit tu energii přes ten stisk. Přesně tak, no, když si vemte, že jako děti, které vyrůstají blíž k přírodě, tak prostě normálně běhají, že jo, vyběhají prostě tu energii, když pustíte psa ven, tak on taky první, co dělá, že běží, když vidíte malé děti, ty vůbec nechodí, jo, prostě ty jenom běhají. Jako ten nejpřirozenější prostě... Jo, znáte, možná ten výzkum vzali vrcholovýho sportovce a měl celý den dělat, co já nevím, dvouletý dítě, a on to nedal. No jasně, že ne, to dal prostě pár hodin, že jo, pak ho to úplně zničilo, no, přesně tak. Malí děti, ty jsou jako úplně vinný a právě tím, že my je zavíráme a vlastně oni potřebujou prostě tu energii, jsou hodně napojený, že jo, samozřejmě mají ty energie hodně a někam jí dát musí, no. Takže já se to vysvětluju právě i takhle. Božství, jenom potřebujeme ráno oblíknout a běžet na tramvaj. Jo. Tak nebo třeba jen to tramvaj, je to dobrý. To je možná ještě lepší varianta. Vy si možná vzpomenete, ne, ten jeden den, jak nejezdili tramvaje, autobusy, nic, ne, to je 4 roky zpátky. Asi půl roku jsme se na to všichni připravovali, teď já nevím, jestli to byla nějaký protest, nebo co to bylo. Všichni říkali, že všechno se zhroutí, že se sesype, že jo. Pak ke mně chodili klienti a říkali, nejkrásnější den prostě za poslední roky. Klid, že jo, v mém městě ticho. Chodilo se pěšky. Sliboval jsi ten sen?
No, já už jsem ho tady řekl, to byl ten sen, že jsem já zevnitř vlastně viděl ty zuby a někdo mi říkal, tohle všechno sedí, tak jak je to tady řešený v těchto knihách, ale nikdo nezdůraznil ten vztah k té numerologii. Jo, že ty jedničky vlastně a ty dvojky a ty trojky a čtyřky, že je potřeba se na to podívat i z toho pythagorejského pohledu té numerologie prostě, jo, že toto oni jako vlastně reprezentují. Tu jednotu, tu dualitu, ten trigon, jo, tu kvaternitu. I takhle to tam je. Ale to tady jako v této literatuře není. To mi tam řekl nějaký tam učitel, nevím odkud. A zároveň tam bylo zdůrazněné právě, že ty jedničky, ať je to jednička jinová nebo jangová, jsou rovnocenný. Že tam je to naznačený, jo? Že jak říkám, že všude jinde, jako kdyby byla naznačená ta priorita toho ducha, ale v těch zubech ne. Tam prostě jsou rovnocenný. Jo? Protože když by člověk jako šel dál v tom duchovním vývoji, tak prostě dojde až k tomu, že ten duch a ta hmota prostě nejsou žádný rozdíl. Je to totéž. Tam není rozdíl. Jo? Když překonáte dualitu, tak zjistíte, že prostě je jedno, jestli je člověk živý nebo mrtvej. Proto jsem říkal, já chci mít na hrobě napsaný, když je někdo blbej, tak je blbej furt. To je jedno, jestli je živý nebo mrtvej. Jo, takže proto, jo, ale to je to, co naznačují ty zuby. Jo. Proto vlastně, jak se říká, znovu to opakuju, je to ten náš kontakt, jeden z nejpřímějších kontaktů s božstvím, jako přímej vlastně, přímej. S uzemněním, s hmotněním, jo, jako vlastně protože, že jo, když sledujete vlastně ten duševní vývoj, tak on spočívá v tom, že něco uvidím, pak to nějak prožiju, to je ta dualita, pak se nějak rozhodnu, jo, to znamená zahoří ten oheň, jako zjasní se to, mám energii, jednám, konám, ale musím potom to jako zaparkovat do té reality. Jo, to když neudělám, tak to není celý. Tak tam něco chybí. Jo. V podstatě se to zmarní. Jako. V podstatě se to zmarní. No. Proto jak říkám, že když znám jako lidi se schizofrení, tak velmi často mají mystický a magicko-mystický posedlost číslem 3. Jako kdyby je to furt hnalo někam. Jo. Oni nemůžou jakoby zastavit. Nemůžou jako dosednout. A proto taky ten Pythagoras, který byl první, který s tou numerologií začal pracovat fakt jako smysluplně, tak on má takový ten mystický obraz toho trojúhelníku, kdy tady máte 4, 3, 2, 1. Ale to dohromady je 10. Jo, tam je to vlastně ukázaný, ta souvislost jako numerologická, symbolická, jo, to je jako ohromný symbol tady to. Já bych to jenom chtěl podpořit, že mě se vlastně zbáznil můj nejlepší kamarád. A jakoby on byl jednu chvilku, byl jako Ježíš, pak zase byl ďábel a takové věci. A on právě vydal pořád 33, jako to, všude trojky jsou. Ano, ano. 33, jo, jako to, jsem rád, že to říkáte. Ještě radši jsem za tu blombu vypadlou. A potom se rozdělíme, jo, jako. Ne, musím říct, že moje dlouhodobá zkušenost skutečně jako míří tímhle směrem a některý lidi to vidět jako nechtějí, zvlášť právě když se jich to týká, jo. Ale prostě ta dynamika, když vidíte auru lidí, kteří mají schizofrenii nebo jsou takhle jako diagnostikovaní, tak skutečně oni jsou jako v nebesích, tam jsou hodně napojení, ale není tam kotva. Tam jako není ten kořen, jo. Tam opravdu, proto se říká, že léčba těch nemocí nespočívá v tom rozebírat s nima jejich Ježíše a jejich Máří Magdalény. Zeptat se jich, co si dneska jet? Jak jsi si oblíknul kalhoty? Máš zuby vyčištěný? Jo? Jsou to kraviny, ale vlastně jako vracej toho člověka právě do toho 4D nebo 3D, jo? Do té reality, týhletý pozemský, obyčejný, kterou oni jako přehlížejí, oni ji vlastně ignorujou, jim připadá právě, že je brzdí. Ale ta léčba vlastně začíná tím, že oni se začnou zabývat reálnýma věcma. Oni to mají na ledničce napsaný, ráno vstanu, oblíknu se, nasnídám se, jdu se psem, ano, jsem někde viděl. Ano. Jo. Dělá moje babička, to doma byla taky schizofrenička a právě mě to naučili, nikoliv. Protože vlastně ona si psala každý den denně a co dělala. A vždycky přesně. A musela, ne, já to musím napsat, co jsem měla a tohle. Aby se prostě soustředovala tady na to. Jo, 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 to chápu.
No, a to je ten důvod, jo? Proto ta čtyřka je tak významná. Jo? Ona vlastně někde má jako negativní konotaci, ale jako v tom smyslu jako dosednutí do té reality, zrealizování toho impulzu je prostě nevyhnutelná. A jaký význam má 5, 6, 7? 5, 6, 7? No. Tak to si řekneme příště, jo? To je prv devítky. Já jsem mluvil s jednou paní a tam měla dvanáctky. Já říkám, ne, fakt takhle to bylo tohle, jo. A já jí říkám, jak se s tím žije, a ona říkala, strašný. To mám za trest, mám za trest. A byly vychlazený. Já jsem je neskoušel, mě to stačilo jako takhle jenom vizuálně. Já jsem jenom chtěl doplnit ještě k tomu mojemu kamarádu, jak se zbláznil a tak dál. On jakoby to nějakým způsobem částečně se byl schopný jako potom vrátit do nějakého normálu, ale je tam taková ta pachuť jako už... Ano, ano, ano. A já přesně jak jsi říkal, on prostě lítal, to bylo psycho, jako rozolomou se dobrý, do ostravy. Jo, jo. A tam odjetal někomu boty, že je potřeba, tam někde našel nějakou sklenici z kvašenýho zelí, on to zejdral prostě. Jo, to peklo, jako jo, žádný bezděk, jako jo. Z rodinou no, ale... se zadal toto všechno. Jako... tam je právě nejvtipnější to, jaký to mělo vyústění. On si to tady v Česku jako tak strašně nějak jako zavařil, je mezi kamarádama, říkám rodina, ho nějak jsem střílela, máma teda úplně ne. A on prostě odletěl na Island. Mm-hmm. A tam nějakého portíra nebo něco a takovéhle věci. A teďka on se splnil jako by ten jeho sen. On je tam popelář, on se stal popelářem na Islandu. A v těch sraškách prostě musí. No, ale, to vnímá, ale je tam prostě. To by ho mohlo uzemnit. No, to je terapeuticky výborný. Já myslím, že jako na to jde fakt docela dobře. Ale jinak vlastně přesně tam je vždycky ta potíž u těch lidí, když potom se jako vracejí, ta nejistota toho terénu, ve kterém se pohybují, myslím terénu jako mentálního, jo, psychomentálního. Já se pamatuju, že jednou jsem měl takového chlapíka, už jak přišel, tak jsem si říkal, tyhle, ten je teda záhadnej. Rozešla se s ním holka. Jak se s ním rozešla? Proč se s ním rozešla? Špatně jsem típnul cigaretu. Tyhle. Jak dlouho jste spolu byli? 2 roky. No jo, jenže pak jsem, že jo, když se vyptávám se jako dál, tak zjistím, že vlastně jejich vztah byl celý telepatický. Navázali ho, když on jel po eskalátorech nahoru a ona jela dolů. Podívali se do očí a věděli, teda on to věděl, nevím, jak ona, ta si četla plagát asi nějaký. Od té doby vztah fatální prostě a skončilo to tím, že on špatně típnul ten nedopalek. A to pak vidíte prostě, kde se ty lidi pohybují, jo? Co pro ně je jako ta jejich realita. Jo? To je... jednoduchý to není. No. No to se mi stalo přesně tohle. Špatně. Mentální. Takhle jsme se podívali v tramvaji a takhle jsem to měl. Já nevím, kolik mi bylo, 14, 15? No. A kouřil jste? Ne, nekouřil jsem. No. To ale, musím ale bylo říct, to úplně jasný, jako to nebylo jako... Já to nijak nespochybňuji, jo. Spíš mě přišlo ostrý, že 2 roky telepaticky trval ten vztah, jako jo. Celkem vypadalo to, že byli velmi intenzivním jako dialogu, jo. Který nemohl být jiný než projektivní, jo. Akorát jako těžko to můžete sdělit člověku, který po těch 2 letech prostě špatně típne do paleka, ona se s ním rozejde, jo. Co se tam odehrává. Ty příběhy, to nemá cenu tady líčit, to je jeden jako šílenější než druhý vlastně. Jo. A symbolicky vždycky mají svůj význam. Tam jasně, že je vztah k animě, jo. To je jasný, ale totálně naprojikovaný. Jo. To totálně mimo reální dimenze. Jo. No a jak teda jako do té reality jako se jako dostat? Takhle, nejdřív si člověk stoupne na levou nohu, jo, ale musí to vydržet asi 3 dny. A dejchá, jo, dejchá prostě do břicha a takhle do týhletý čakry, jo. A pak si stoupne na hlavu. To je jako... Já fakt na to nemám, já... Promiň, Elišku, ale já fakt na to nemám odpověď. Ale víš, co jediný mě k tomu napadlo? A to se omlouvám, že to takhle řeknu blbě, jo. My jsme jednou seděli s nějakým miliardářem u stolu a on vykládal něco o nějakých lodích a říkal, že vlastně na těch lodích je nejhorší a nejdražší to kotvení. A
my jsme nikdo nebyli miliardáři. Jo? My jsme byli rádi, že jsme si tam zaplatili ty piva, co jsme tam vypili. A někdo položil otázku, a kolik stojí to kotvení? A on řekl, kdo se ptá, ten na to nemá. A jsem si říkal, aha, no. Jo, že kdo se ptá, jak se dostat do reality, tak prostě s tím má samozřejmě potíž. Jo? Já si tu otázku kladu taky často, jestli tohle je fakt realita. Tak to si stačí pustit na novou cihlu a vyměřit, to je realita nebo ne. To je tak, já bych takhle rychle s tím nebyl hotový. Já si myslím, že to jako... To je hodně jako velká zkratka. To je přece to, co říkal, já to vždycky říkám, miluju tuhletu příhodu toho Patočky, že jo. Když ho zheftli ty policajti a teď ho jako vyslýchali, něco mu položili otázku, on jim na ní odpověděl a on, ten policajt řekl, tohle neodpovídá skutečnosti. A Patočka řekl, na tohle pole bych se s vámi raději nepouštěl. Protože pro každého to evidentně znamenalo něco úplně jiného. Ta skutečnost. Jo, pro tohohle to byla soulad faktů, a pro toho to byl teda sakra jiný, jako jiný level. Co je ta skutečnost? A kdo ví, jestli v reálu nebude člověk mnohem víc, když mu to spadne na tu nohu a on jako řekne, a jejda. A to je přeci koán. Na ten lepší. Jak jde mistr Zenovej, následuje ho žák, a mistr šlápne například na nějaký hřebík, vykřikne au, a ten žák, ježiš, já jsem si myslel, že to je mistr, a odešel od něj. Ten mistr si říká, kdyby tak učil, že ani ten hřebík, ani ten výkřik, ani ta bolest neexistuje. Přesně, no. Toto se mi zdá jako velice přesná odpověď jako na tuhle otázku. No. Přesně tak. A on to asi nevěděl, že jo? Ten žák ještě. No proto se odvrátil, no. On hledal schopnosti a nehledal pochopení. Přesně tak. Já mám ještě hrozně rád ten koán. Nevím, jestli do jaký míry je tady tomu podobný, jak ten žák přijde za tím mistrem a říká, mistře, já už jsem zahodil ulpění. A mistr tak na něj kouká a říká, zahoď ještě tohle. Já bych právě nechtěla žádný schopnosti navíc, jako vidět skrze hlavnice a tak. Já bych to nechtěla. No tak to jako budeš jako mít. Schopnosti. Je to lepší. Co nechceš, to máš. Ne, to ne. Víte co, já vám řeknu nakonec tip, určitě jsem ho už říkal, ale já mám dojem tak, jako to bylo ve zkratce. To mi teď připomnělo, mi vyprávěli nějaký kámoši, že byli někde u nějakých takových přírodních lidí a tam samozřejmě zajímal je šaman, že jo. A šaman zjistili, že se šamanem, když takhle jdou jako po té krajině, tak šaman vždycky vypráví příběhy, které si vážou k té krajině, k tomu stromu, k té hoře, k té řece. A jednou ho vezli autem, jo. A šaman začal mluvit rychlejc. A ten režisér jako říkal, nechám ho pustit, nechte kameru, ať běží a zrychluj, jo, říkal tomu řidičovi. No jako zrychlil, jo, šaman mluvil, ještě rychlejc. Říkal, ještě šlápni na to, prostě přidej víc, jako. Šaman mluvil, ještě rychlejc, pak už jako nemluvil, pak jenom bzučel. A postupně se zvyšoval ten tón, až zmizel v ultrazvuku. A říkal, nejzvláštnější na tom bylo to, že jediný klidný člověk v tom autě byl ten šaman. Nám se prostě začaly obracet vnitřnosti v těle. Jo? My jsme byli úplně jako prostě z toho štajf. Takže ten režisér řekl, hele, radši už jako uber, jo? Zpomal. Se fakt nedá vydržet. Jo? A zpomaloval, pak se už ozval ten tón, pak se snižoval ten tón, pak zastavilo to auto a šaman řekl, a tady u toho stromu náš lid vyšel ze země, jako úplně v pohodě. Tam se mi to zdálo jako zajímavý, jo, o tom vztahu k té realitě, co to jako je. A já chci říct ten vtip, který se mi zdá jako, já ho mám prostě rád, o tom, jak ten Ježíš přijde do nebe. A všichni jsou rádi, jo, že Ježíš jako udělal to, co udělal, že jo.
A teď on je takhle v tom nebi a tam je, takové, tam je to příjemný, všichni jsou jako přátelský. A on říká, tyhle, tady je taková pohoda. To bych chtěl jointa. Ale on má v ruce jointa, že tak se jako kouří. Teď tam přijde ten nejvyšší a říká mu, hele Ježíši, jako tady se tráva nekouří. Jo. Jako, že seš to ty, normálně bych tě vyhodil jo, z nebe, ale že seš to ty, tak je to první varování, jo, po druhý fakt ne. No tak jo, já nejsem na tom závislý, mě to je jako jedno. Že jo. No teď běží čas, zase ta pohoda narůstá, a Ježíš říká, ty jak, to chce jointa, fakt jako sorry prostě, jo. Zapálí, ten přijde, že jo, skopne jo, dolů na zem, tak chodí po té zemi, až potká Baču. A nějak s Bačou tak jako pomáhá mu tohleto, zachrání pár zvířat. A večer sedí u ohně s tím Bačou. A Bača říká, jak ty to máš jako s trávou? A Ježíš říká, no v podstatě jsem tak trochu tady kvůli tomu. Jo. A jako dal bys jsi jako, to určitě jako, je silná bacha, jo, jako to jsem vypěstoval sám, jako to je jako ostrý silný model. No, to je dobře. Tak zakouřej, že jo, teď jako se pohroužej do nějaký té meditace a najednou na Ježíše přijde taková jako hodně upřímná chvilka, jo. A říká tomu Bačovi, Bačo, já ti musím něco říct, ale je to jako, možná podrž se, jo, možná to bude pro tebe dost velká síla. Tak dobrý, no. Víš, Bačo, já jsem Ježíš Kristus. A Bača, to je modýlek, viď? Tak to je taky takový koán. Ohledně. Tak počkejte, to vám řeknu teda ještě jeden. Ten se netýká Ježíše, ten se týká... Počkej, já jsem si totiž všiml, že vtipy, které se týkají marihuany, se všechny týkají imaginace. Všechny, jo. Nenašel jsem zase jedinou výjimku. Jako, teda pokud jsou to vtipy, že jo. Tohle je vojáka, je to takhle, žába. Takhle jde žába, nadsaje něco, říkám, to je co to tady? Teď vidí krokodýla, jak tam něco jako šlukuje. Říkám, krokodýle, jako co to? No, tráva, ne, jako neznáš. Ne, to neznám, jako, co, jako no tak si dej, jako, jak se to kouří, co se s ním dělá? No musíš to nabrat do plic pořádně a dlouho to tam držet. Tak žába jako nabere, že jo? A podplave jezero. Vyplave na druhém břehu toho jezera, vyfoukne a tam je hroch. A hroch ucítí. To je to někdo kouří trávu, jako. Žába, vole, kdo tady kouří trávu? Dáme jako na druhém břehu, ne, tam je krokodýl, když si pospíšíš, ještě to stíneš, jako. Tak prostě hroch to nabere, že jo? Teď jako... Vyleze tam u toho krokodýla, krokodýl, ty vole žábu už vyfoukni. Tak jo, a který ty máš v Bačovi? Takový rychlej. Přijde člověk za Bačo a říká, hej Bačo, máš vejce? Hej, mám. Abo, no a kolik? Aj kolik? To znám, ten je krásný. Ale to je, to... Teda uzavřem tady tím, jak ten Bača vyjde ráno, že jo? Se jako protahuje a takhle mu ovečka takhle podběhne, jako... Vybíhá ven, jako... Z té salaše a Bača jí takhle plácne přes zadek a říká, ech ty, ještě Varíťke by si znala. No nic, ukončeme to včas. Mějte se dobře, ať se vám všem daří.